Andrea Švojgrová, modeláři. Ahoj. Po druhé. Jak je to dlouho? No, ale bylo to 22. září, takže už je to jako více pět měsíců. Pět měsíců. A docela se u ní toho modeláření změnilo, že jo? Všechno má tady sebou, všechno vám ukáže. Mám tady nějaký svý krásný letadla a spoustu věcí máme připravených. A co to tady je za náma? Hele, to je fotka od nás obýváku. Katarína, kterou jsem slepila, já nevím, asi před 14 dny jsem ji dodělala a to vedle je tu Nanu. Jestli si vzpomínáte, co jste se dívali poprvé, tak Andrea tady měla fotky, jak to byla v té Belgii, nebo kde to byla? Ano, v Belgii, navštívila jsi tam letiště. Letiště a pod Belgii je největší prodejna kitů modelářských. A co jsi tam koupila? Tu Katalínu. Proto o tom mluvím, že tu Katalínu si zkoušela v létě. To bylo v létě, že? To bylo v létě, protože... Poslala z fotečky, pak jsme si je tady ukazovali, to byla ještě v krabici. To byla ještě v krabici, protože Katalína, to byl vždycky můj sen. A tady jako nebyla k dostání, takže jsem vlastně... Momentálně byla asi jasně. Ono, někteří se vyprodali, pak se čeká zase, až třeba znovu vyjdou v reedici. To je akademka, že? Ano. Tak momentálně v Čechách nebyla. Já jsem vlastně ukazoval ty fotky, jak tam mají plný regály v té prodejni českých eduardiáckých KPčka a speciál hobby, no. Tak jo, tak je tady, čeká nás to hodně, ještě jsme si s Andrejkou říkali, že to možná bude dneska další, protože ono se to taky dneska bude potom překlopí, že pomáháme Andrejce, má na vás pár vychytávek, co bych chtěla od vás poradit, má pár věcí, prostě ne, že by si s něma nevěděla rady, ale ona by spíš chtěla vidět, co je na to nejlepší, že? Je to tak? Přesně tak. Tak a jedna novinka úplně na začátku, kterou musím tady teďka zmínit. Ode dneška v každém mým streamu už nepište otázky na mě, po případě na hosta, se zavináčem Plastic Modeling. Máte nahoře, určitě jste si všimli, v modrým řádku otázky na mě. Tam, když kliknete, napište otázku na mě, na hosta a já si ji tady potom speciálně otevřu a vidím všechny otázky okamžitě na nás. Jo, takže toho využijte. Já budu rád, když si na to zvyknete a mělo by to takhle být vlastně ode dneška v každém streamu. Jo? Takhle jsem to tady nastavil, mělo by to být úplně jednoduchý. Chcete otázku na nás, kliknete do toho, tam napíšete dotaz. Navíc ten dotaz je vlastně tak říkajíc, je to tak udělaný, že anonymní, nevidí ho nikdo jiný, jenom my tady. Jsme si to ukazovali před vysíláním, takže tohle to je teď ode dneška novinka na mým kanále. Otázky a odpovědi se to jmenuje. Tady nahoře to vidíte, je to zvýrazněný, je tam tomu napsaný ode mě takovej komentář, že prostě otázky na mě pište sem. Tak, tohle to je novinka. A jako každý stream jsem začínal děkovačkou vám všem, co jste podpořili můj kanál. Takže tentokrát to je Pavel Šuber, díky Pavle, Rudolf Michálek, Petr Ladman, Petr Pechanec, Martin Proser, Miloslav Bůšek a Antonín Boudný. Vám všem patří díky, že jste podpořili tvorbu kanálu Plastic Modeling. No a pozdravíme je tady všechny, ne? No. Pozdravím. Ahoj všem. Kolik vás tady je? No, 144, no tak to je super. No, tak nechám to na tobě. Tomáš, já dobrý večer z Českých Budějovic, Pavel Procházka, ahoj Mílo a všichni modeláři, Zdarec Budějek, Jan Greppel, Petr Landman, David SVK. Ze Slovenska, on je pravidelný. Já vím, jsem si všimla. Mission is possible, čau. Milan Vohnout, Lukáš Jupa, Libor Škoda, Michal Zoubek. Akorát já nevím, já jsem si to dávala k sobě na Twitter, že tady dneska s tebou budu, tak já nevím, kdo tam jako, že jak jsme tam všichni pod přezdívkama, tak nevím. A ty bys ty svoje měla fanoušky znáš z toho Twitteru, ne? No jo, ale tak, že jo, tam mají jiný přezdívky než na YouTube, tak... No, je to možný, no. Ale když oni jdou na YouTube, tak by tam měli být pod nějakým buď jménem, který... A vím, že minule tady přímo ty jsi hned viděla. Tam byl, no. Bylo jí tam docela dost, že hned věděla, o koho jde.
Tak možná, myslím, já jsem to ještě nedodal samozřejmě všechno, jo, protože přeci jenom 144 lidí ne každý teda píše, no, píše, no ale jako píše jich dneska, no byli zvědavě na pevno. Anomálie. No, takže zdravíme všechny a teď už vlastně můžou jít na řadu otázky, co na mě, hlavně na Andreu, a pište to nahoře do toho modrého polička, přímo otázky na nás, přímo tam. Takže já ještě připomenu jednu věc, a je to ten z úterka poprvé zmiňovaný seznam mých vysílání. Takže máte ho jednak k dispozici ve chlívku na mém Discordu, potom ho máte k dispozici na mém kanále. Odkaz si skopírujete, vložíte do prohlížeče, otevře se vám tohle. A co je úplně nejdůležitější, že je to udělaný tak, že máte tam i vlastně kapitoly, postupně se tam dodělávají, jak se mi to tady sype. Ale třeba příklad tady, jak je to možný, že já to zkusím znovu refreshnout. Tak, dobrý. Teď tady třeba vidíte, že já nevím, páteční stream z 26.5. A tady máte, já nevím, Hobby Paints Shaker. A teďka, když jdete, jednak se celý stream můžete spustit rovnou, tady se vám ukáže hned YouTube odkaz, na to kliknete a hned jste na tom videu. Potom samozřejmě chcete v toho videa vidět jenom Hobby Paint Shaker nebo UV Resin, tak kliknete, jdete k té dané kapitole, k tomu danému času a kliknete na to a už se vám to hned přímo otevře a je tam ten daný, jo, tady vidíte ten UV Resin a tak dále, jo. To tady zrovna byl host Aleš, vidíte, no, Aleštíka Barakuda. Tak jenom připomínám, že tohleto máte k dispozici v tom seznamu a postupně ty kapitoly, ty časy se tam doplňují a zapojili jste se i vy. Všiml jsem si, že mi to chodí do mailu, že vy tady můžete kliknout, když se zrovna na to daný video díváte, zjistíte to téma, od jaké minuty jde, a tady pro vás stačí zvolit okomentovat a tam napíšete ten čas a potom Samuel nebo Tonda Boudný nebo Honza Křivoš to tam zadají napevno, nastálo, navždy. Jo? Takže tohle to jsem jenom chtěl připomenout, a abyste toho, když jste si ho takovou dobu přáli, abyste ten seznam využívali. Tak, než začneme s Andrejkou, co se všechno u ní změnilo, než vám ukáže své nádherné modely, tak jenom ještě vám chci poděkovat, že patlák je uzavřený, 15 modelářů se přihlásilo, včera se to uzavřelo. Jeden modelářka je i tady, která se přihlásila do patláku. Tak jsem se tam taky vnutila. A mohli bychom ukázat, co budu lepit, ne? Jo, to můžeme ukázat, a je to tady právě. Ty se s tím teda jako chceš takhle to profláknout. Já to chci takhle profláknout, tak je to Albatros, no, tak od Eduarda, tak to na to se těším, to bude jako velmi příjemná práce. A víš ty vůbec, jaký jsou pravidla toho patláku? To nevím. Co to obnáší? Řekni. Začínáme 15. ve vysílání v 8 hodin v mým vysílání. To startuju, všichni uvidějí 15 okýneček zúčastněných modelářů. Já vás postupně budu. Když tak se podívej na ten prosincový, tam to je, jo, jak to funguje, jak je to udělaný. Já si vás budu brát jednoho po druhým, ten pracovní stůl, přes celou obrazovku budu se ptát, tak co jsi vybrala, co budeš nebo vybral, na čem chceš dělat, budeš dělat. No a protože to je patlák, tak patlák je daný tím, že začíná a je 48 hodin, že to musí stihnout postavit. No. Tak to jsem na to zvědavá. Ale já jenom doufám, že jako to inspiruje i jiné dámy, ženy, dívky, aby se jako taky připojily. No bylo by to taková fajn, samozřejmě, že by to bylo fajn. Bylo by to fajn, dámy a dívky. Tak holky. No, jednak ty patláky budou tento rok vlastně celkem 4, jarní, letní, podzimní, zimní, teď už teda 15. března
bude teda první letošní jarní, takže samozřejmě budeme rádi, když se připojí jakákoliv modelářka do toho dalšího, nebo se mi přihlásí, že půjde do vysílání. Ať no, to může, nejsi no. sama přeci, jako jenom. No, takže díky a za to přihlášení. No a takže ty jsi vybrala tohohle Eduarda a Albatrosse od nich ve 72. Dáš to za 48 hodin? Myslím, že bych to mohla dát. Podíváme se na plánek, já jsem si to teda, počkej, jako, můžeme se podívat, co tě čeká, jo. Jenom tak v rychlosti. Rámečky, jasně, tam máš i plechy, už dělala s plechama. No, dělala, moc mi to nešlo, tak já budu muset ještě trénovat, ale já mám tady na to pak jo, jasně. kardici, ukážem si to. No, když tak se i můžeš potom samozřejmě tady dneska toho využít a zeptat se. A jo, počkej, já si jdu k těm verzím, jestli už nám i proflákneš, jakou chceš dělat. Tak, tady začínáme s verzema, je to tak? Jo. Jo. Jsi rozhodnutá už pro nějakou verzi? No, ale buď tady to první. Tohle to, jo. Po, když s tím se jdeš ještě trošku níž. Takže tahle, počkej, já jsem podělal, odkud je. Sliaču, na letiště no, je to ze Slovenska, no. To nevadí. To vůbec nevadí. Ano, a pak jedu níž teda. Ještě níž, ještě kousek. Tak. Ještě kousek. Ještě. Ten se mi taky líbil tenhle. Tenhle ten, jo. A to si bojím, že asi jako nedám to kamo. Já ti tenhle prvno... ten se mi líbil. Ten, jako kdyby to nebyl patlák, tak bych si slepá neříkala modrý letadlo. Takže tohle taky uvažuješ, jo? Já taky uvažuji, no. Vzhledem to, že je to patlák, tak jako... Jestli ti můžu poradit, čím lehčí kamufláž, tím líp. Lepší, takže počkej, takže jedna je tahle varianta. A no, druhá je ta úplně ta první. Počkej, a to je, jak by to bylo, z kolika bar? Ze dvou na vrchu, ze spodu jedna, dobrý. No, dobře, takže tohle to tě čeká v patláku. Já myslím, že to dáš. No, já se teda nezúčastňuji, já jsem se zúčastňoval toho prvního, já jsem schválně, ne, že bych nechtěl, mám tady taky nachystanou jednu krabici, kterou jsem eventuálně si říkal, kdyby bylo třeba málo, abych si šel do počtu spíš. Ale úplně v pohodě z těch 15 bodelářů přihlásilo. No, takže já si myslím, že to dáš. No. Takže já tě poprosím, takže teďka aktuálně půjdeme směrem, jakoby, teď čerstvě dodělala Katalinu? Nebo ještě předtím dodělala něco? Čerstvě mám Sea Harriera hotovýho. Sea Harriera, tak chceš ukázat toho, tak pojďme ho ukázat. Tak. No. To je, počkej, no, takhle můžeš. V tom zorientovat. No, ještě nemá kokpit, protože jsme se s Milou domluvili, že si ho tady přilepíme. Jako kabinku, protože já s tím trochu váčím. S maskováním a s tím lepením, s lepidlama, ono mi to obvykle, to vám pak ukážu na dalším. Mi to prostě leptá ty průhlední díly. No. Ale, vlastně ukážeme si, jaký lepidla na to asi. Ty máš na to nějaký speciální lepidlo na ty kabinky, nebo čím, nebo ne speciální, čím to lepíš? Hele, teďka to lepím Herkulesem. Což je dobrá volba. Jakž tak, což jde, ale... Nenaleptává plás, zůstane potom po uschnutí průhlednej, že jo? Počkej, já tě vypnu, já to takhle, no, ukáž to pěkně. To krásně doostřuje. No, vydá. No, jako samozřejmě jako není to dokonalý, jo, to jako v žádném případě, ale spíš jsem chtěla říct, já vždycky na to koukám, na ty tvoje streamy nebo na Twitteru, jak to prostě kluci jako mají jako naprosto vymazlený. Musím teda říct, že jako neovšem, kdo jsou takový jako průměr nějakový jako já, že to jako nemusí být dokonalý, člověk z toho hlavně musí mít radost. Ještě, no jasně, že jo. Ještě by bylo možná říct a připomenout, už je to přece jenom skoro půl roku, co jsi tu byla, jaký jsi na to použila barvy? Vallejo. A děláš airbrushem, předpokládám. Airbrushem. A ty jsi ten airbrush vzala sebou, ukaž nám, jakým airbrushem děláš. Hele, tak já mám. Tak na to tady ukáž, klidně ho rozbal. Já mám Tamiy 0.3. 0.3, trošku. A jsem teda s ním moc spokojená, akorát jsem tě chtěla poprosit, teďka mi poslední dobou blbne tohle. Nevrací se to. Aha, nevrací.
Dobře, tak já ji necháme jít vybalenou a pak se na ní mrtneme za chvíli. Zkusíme to dát zase do pořádku a vyzkoušet. Tak, takže vajecha a jak jsi spokojená s vajechama? Super. Nesmrděj. Tak to je jasný, nesmrděj. A pak dál? Hele, moc dobře se s nima pracuje. Fakt, že jsem musela začít jako opravdu striktně ředit, jak se mi poradil ten poměr. Jako já jsem to dělala tak jako od voka. Nebylo to ono, ale když to dávám fakt takže jako... Takže my jsme se vlastně o tom minule bavili. Já jsem asi, už to nespomínám, ale asi jsem ti říkal nějaký svůj postup, jaký já mám. A ty jsi ho začala používat? Jo. A pojď. Jo. Hmm. Takže tak to jsem rád, a musím teda říct, ta Mika se jako velmi dobře čistí. Skvěle se čistí, já jsem předtím měla Hanzu. Jo, Hanzu. A ta se teda... Kde skončila? No asi poletí do koše. To jsi měla vzít, to se třeba spraví. Já myslím, že se to nespraví. A co tam je za problém? Hele, prosím tě, ucpává se to. Ucpává se to a prská to, no, i když to čistím. No dobře, tak to nemusí být, že jestli něco je. To no, škoda, že jsi nevzal, mohla jsi mi tady nechat. Já bych to já tak... stejně nemám ráda. Nemáš ji ráda. Nemám dobře, ráda. No, tak... Já bych se na to podíval, bych to přesunul Martinovi Kořínkovi, ten by třeba to určitě vyřeší. Jako jo. Tam ten problém s to podle mě není, že by ta pistole se musela takhle vzít a hodit do popelnice a popřípadě, kdybys to fakt chtěla udělat, tak řekni modelářům, do které popelnice to budeš házet. Jo, jasně, dobře. Oni zcela rádi tam půjdou pro tu Hanzu, to tě garantuju. Tak, máme tady první otázky. Funguje to? Sice ne moc, ale budeme to tady chvíli opakovat. Pište otázky na Andreju a na mě do otázek a odpovědi nahoře v modrým rámečku. Ahoj Mílo, jen informativně dorazil mail s logem a odkazy na... Je M modely. Ano, dorazil Lukáši a já samozřejmě, protože řeším teďka jednoho hosta, kde potřebuju se od něho odpíchnout, co se týká potom dalších datumů, tak ty tam samozřejmě seš a hned ti to, ty datumy nebo datum nějaký nabídnu a moc se tady na tebe budeme všichni těšit, jo. Já prozradím, že Lukáš tady bude, budeme mít takový téma, čekaj, no, takhle nevidějte ty fokinka, bude tady s Lukášem téma, jak vůbec vznikají soutěže, když si chcete pořádat soutěž plastikových modelářů, modelářství, jo. On konkrétně má na svědomí teďka z minulého týdne ty Pardubice a myslím si, že je to téma, který by bylo klidně potřeba tady zaznít, abyste měli vůbec představu, jaký to je cvrko, co se všechno musí kolem toho děje a tak dál, takže to bude tady Lukáš, to bude takový téma, kde vám to jako nastíní, co to obnáší, když se dělá modelářská soutěž. Je to taky skvělý modelář, bude mít tady nějaký svý modely a potom to další, co tady s ním bude, to je překvapení. No a další otázka. Tohle je od mýho muže, který mě opravuje, že prodejna je v Nizozemsku. Ano, tak... Ne v Belgii. Ne v Belgii, to byla moje chyba, já jsem tě do toho dostal. To bylo v Belgii, ne? No, já nevím, proč jsem to měl zafixovaný tu Belgii. Bude třetí díl stavby modelu Mustangu, už je, jenom ho musím dostříhat a už ho tam vystřelím. Andreo, nic a nikdo není nikdy dokonalý. Hele, já vím a já jsem jako moc ráda tady v té komunitě. Moc mě baví vidět, jak prostě to všichni jako mají jako přenádherný, lepěj to. Ale já se to prostě dělám tak, jako, jak mě to vyhovuje. Já se na tom učím. Jo, já si jednou třeba řeknu, hele, tak naučím se to pořádně prostě slepovat a pořádně začišťovat ty díly, to slepení. Mm-hmm. Teďka jsem právě, jak to řešíme s tím kanopy, zhledala jsem ten správný, to správné lepidlo, takže jako pak jsem zase chvilku jako si trošku pohrávala s těma barvama, takže já si to prostě jako pomaličku učím. A jak dlouho modeláříš, připomeňte? Hele, od 2021. Hmm. A rovnou si vpadla do airbrushe? Rovnou. Mm-hmm. A rovnou jiný barvy jsi neskoušela? Jo, nebo... jo, já jsem nejdřív dělala syntetikou Revelem. A to jsem dělala ještě jako v garáži venku. A měla jsi tu Hanzu? Měla jsem tu Hanzu. Mm-hmm. A Revelama, syntetikama, plechovka, v garáži.
garáži. To bylo hrozný, hrozný smrad. Jasně, chápu proč. No a pak ti teda asi někdo poradil, to jsme se ještě neznali, nebo já jsem ještě asi, nebo já jsem ještě nevysílal, jasně. Takže jsi mě někdo navedl na Lécha. Jo, a já už ani nevím, kdo to byl, no, jak to bylo. Tak asi to byl nějaký modelář. Nějaký modelář. Nebyl to asi někdo, ten, že bys potkal úplný nebo někde. Dobrý, dobře, tak jo. Pojďme na další otázku. Ta pistole má i nastavitelný doraz jehly? Má. Ukážem. Tady to vidíte, je to ta samá pistole, de facto, kterou jsem tady ukazoval v úterý, která věnovala firma MPM na test, akorát, že to byla 0,2 a měla ten menší kališek a předpokládám, že on nejde očroubovat, ten jde očroubovat, jo. A ukazoval jsem vám na jejich stránkách, že tam mají vlastně i tyhle ty s 0,3 a větším kališkem a ten jde očroubovat, takže má i doraz jehly. Jak se tady ptá Kudry, tady ho vidíš, jo, doraz jehly. To tělo je vlastně úplně stejný, jak u té 0,2 trysky. Tak, další otázka. Ahoj Milo a Andrejko, kdyby někdo psal nějaký nesmysl to do otázek, tak mi řekni nebo napíš a já ho potrestám. Tak zatím je to dobrý. Zatím je to dobrý a funguje to. Je to super. Je to super, protože fakt to máme pěkně vyfiltrovaný a vidíme fakt jenom otázky na nás, že? Takže už nemusíte vůbec psát zavináč Plastic Modeling, jo? Pište to rovnou sem. A já si rovnou i mažu ty, co už, na který jsem odpověděl, takže ještě tady máme jedno. Milo, víš pošepkať modelárke po tvej pravici, že by som tu Hancu zobral a i zaplatil? Chcem si airbrush vyzkoušet a chtěl by som něco na začátek. Hele, já nemám problém jí věnovat, akorát ona fakt není, je z ní jako strašně těžká práce. Jako není to... Ale někteří modeláři s ty Hanzima já jsou spokojení, víš? Jo, tak... Možná to by nesedla, mě taky některé pistole nesedly. Opravdu. Jako, tak... Joks? Joks, Joksi. Tak Joks, pak si nějak domluvíme a pošleš mi třeba mail a já ti pošlu a si zbavím. Ne, nejdřív mi sem karažamuji s provozním. Jo, takže to uděláme takhle. Jestli můžeme takhle udělat. Jo, super. Souhlasíš, ona mi ji předá, já ti prostě s provozním, aby byla funkční, jo? Mm. A potom mu ji pošleme, když chce přejít vlastně poprvé na airbrush, tak... Jo. Já se za sebe myslím, že ta Hanza i klidně pro ty začátečníky je fajn. A jakou má trysku? 0,2? 0,2. 0,2. Tak je tam 0,2. Ale já jsem tě to měl pošepkat. Tak jsem to nepošepkal, ale je to domluvený. Jo? Tak jo, super. Jokso, no. A aspoň to Jox bude mít všechno vyzkoušené. Jasně, píše, tak je rád, jak je rád. Nebude to zítra, musíme jít dohromady, ale určitě s Andrejkou je super domluva, my se domluvíme nějak potom, že jo? Mm. Tak to tady takhle odstraníme, jdeme zpátky na chat. Takže tohleto a teďka, ukázala nám z toho Seahariera a co tam máš dál? Tak, teďka bych ukázala, já si nepamatuju, tak já mám, nevím, jestli jsme to říkali minule, ale já mám ráda švédský letadla. Říkala, myslím, že jsme to říkali. Takže Saaby jsou moje láska. Hmm. A tohle to je... To ukážu. Tak, tohle to je, tak já to přečtu, je to Saab, je lomeno A21R, první švédský tryskáč. A tady, hele, vidíte, on je krásný, já ho mám moc ráda. Myslím, že se mi to povedlo, až teda jako na to kanopy, jo. To je prostě, to je, ono to tady dneska proberem. Špatně to tam sedělo, já jsem to lepila, tady to na vteřiňákem a je to prostě no, vteřiňáky, oni existují i nějaký speciální, samozřejmě vteřiňáky na kabiny, že neudělají, no ti to zamlžilo, že? No, přesně. To takový, no. No. No jasně, on ten výpar potom z toho to tak udělá tu mléčnost, že to je není průsvitný. To dneska dořešíme, během dnešního večera to dořešíme, abys věděla prostě do budoucna jak na kabiny, jo, i maskování a čím to lepit. Jo? A jinak mám docela ráda, ne že by byl, jak říkám, jako není to dokonalý, ale já jsem s tím dneska jako spokojená. Tak, co tam máme dál? Tak ještě tu Katalínu. Tak, počkej, to bych počkal. Dobře. S tou bych počkal, protože já jsem totiž ani neřekl, co vás čeká. Samozřejmě
Já to vždycky říkám, někdy na to zapomenu. Prostě je to o André, její nový stavby, poslední a tak dále, co jí čeká. To tady má taky, mimochodem, krabice, co jí čeká teď v nejbližších dnech a týdnech. Takže nějaký takový jednoduchý z její inboxinky a taky mám tady aktuální novinku na měsíc březen od Special Hobby, kterou ještě nemám originál krabici ani návod, že mě to přivezli zase z pece, jo, Freddy, takže mám prostě výlisky s obtiskama, ale Freddy, já za tomu moc děkuji, mi aspoň poslal v elektronické podobě, jak bude vypadat přebal plus návod, takže to bylo důležité, aby viděli taky dál, co se má ještě s tebou na co těšit, protože ty si ten inboxing té novinky od Special Hobby uděláš a hlavně nás čeká soutěž. No. A já bych, můžu to profláknout, já bych docela jako to, no, trošku napovíme, já bych si docela jako, když už jsme třeba teďka v tomhle pohledu, anebo v tomhle, tak bych si docela být váma všímal. Že dál už asi... Dál nebudem prozrazovat. Dál nebudem prozrazovat. Hlavně si všímejte takhle a nejvíc takhle. Si všímejte. No a my jdeme na Katalinu. Tak. To je... Tak, toto je pecka. Modeláři. Krásná Katalina. Tak počkej, tak. Já jestli dovolíš, ji budu ukazovat. Určitě. A ty si k tomu řekni svý. No, bylo to jako poměrně jednoduchý lepení, protože ten plast byl černý. Takže samozřejmě jakoby je nastříklá, ale... Byl černý. Byl černý. Právě ty průhledné části... Ty se dodělají. Ty se dodělají. Protože ji poradíme dneska, jo, modeláři, jak no, na maskování kabin. No. Už si chystejte svý metody, svý postupy, je jich víc samozřejmě. A počkej, ukážeme, jak se točí vrtule. Tak to je docela dobrý. To se mi tak nepovede. No jasný, super. No. No, tak se podívejte, jak se jí Katalinka vydařila. A pište, co si o to myslíte, modeláři. Tady si můžete všimnout, ona v tom návodu nebylo napsané, kolik přesně se tam má dát zátěž do čumáků. Aha, takže už to vidím. Ona má hrozně těžký ocas, takže ona má narvaný ten předek diabolkama. Já jsem pak jako neviděla, kam je dát, ale... protože tady je střeliště, že jo, tam no, už taky no, nešli. Tam, no už je to prostě naprosto všude, ale jako stojí, no. Počkej, nepadá, já to zkusím dát ještě tady na tenhle pohled. Dívej se, ať si to užijou, ať to vidějí takhle pěkně celý. Jo, koukněte na to. Chtělo točit, viď? No, chceš to točit? Mám to točit. Ne, já to točím. Tak to toč. Já ti... Jo, ty... Povídej teď a paví mě něco. No, byla to pěkná práce. Jako hezky se to lepilo, hezky to lícovalo. Jak jsi to dlouho stavila? No, asi 5 dní. Kolik? 5 dní. Ale víš, já vždycky jako lepím chvilku, já jdem třeba v kus soboty, pak přes týden nemůžu, pak zase lepím, ale bylo to docela rychlý. Tak, modeláři. A, Andrejko. Jo, dobrý. Tak. Aha, no, trošku jako je to. Já to chci jenom vycentrovat. Ne, takhle spíš. Takhle. Tak se užívejte v klídku pěkně tu Katalinku tady. No a my se podíváme, co nám píšou. Jo, takhle. Proč se to znovu ukázalo, když jsem to smahal? Aha, on to možná znovu. Tě Vajecho. Cestu, klidně si čtěte otázky, ale musíš ji přečíst. Cestu na trojku, to musí být trápení, ale ne, to je jako... Já tomu něco dodám, jestli si vzpomínáte, co mě sledujete, modeláři a modelářky. Já jsem říkal, že za mě určitě doporučuji na všeobecně na stříkání akrylových barev, určitě je lepší na práci pro vás 0,3 tryska než 0,2. Možná ti to i potvrdíš, když jsi zkoušela z ty Vajecha poprvé, ještě když jsi měla tu Hancu? Jo. A když to teďka srovnáš, když jsi dala 0,2 Hancu, stříkala s Vajechem a potom 0,3, s čím se ti lepší dělalo? S tou Tamikou. Mm-hmm.
Takže určitě to nebylo trápení, spíš tady slyšíš i od Andrejky, Tibore, že ne právě. A já mám ty zkušenosti i s akrylama, že vždycky se s něma líp dělali i detaily, když byla 0,3 tryska než 0,2. Na skla používám od Amomic Ultra Glue, No, to je tady, já ti to pak ukážu, Andrejko, mám to tady nachystaný, abys věděla, ukážem toho na dalářu. Jo, super, i na lepty. Ultra, mm-hmm. I na lepty je dobrý, skvělý. Ano. Mm-hmm. Já mám tady dokonce novinku od nich, matnej, že vypadá pak zase matně. Ano, my to ukážeme za chvíli, Michale, díky. Katalina, super, Andrejko, se taky posunula od poslední návštěvy. No, děkuji. Mm. No jo. Tak jo, takže to bychom měli Katalinku a teď se podíváme, já to tady dám trošku stranu, ukaž nám teda, Andrejko, co tě čeká v nejbližších vlastně dnech, jak to máš rozdělený, co budeš dělat, jako máš tady pár krabic, co jsi nakoupila. A... Určitě, já jak jsem řekla, že mám ráda ty švédský letadla. Tak, tohle to je teďka dárek od našeho pana ředitele, který je taky, on není modelář, z nemocnice. Uh-huh. Tohle to mi právě přivezl. Teď si vzpomínám, jak jsem tady poprvé profláknul, co děláš, jaká, jo. doktorka vlastně rehabilitace, přes záda, no, a to přes tak jste, aby se ptali tady, že na tebe, tak hned můžu se k tobě objednat se zádama. No, to si byla to, že to tady padlo. Takže na to se těším. Pak mám tady, když jsem byla kupovat toho Albatrose. Počkej, to máš ještě zapečetěný, ne? No to mám, no. Tak to počkej, mě by to zajímalo, to je taky český výrobce, že jo? Hele, jo. No, počkej, zkrtneme se aspoň v rychlosti. No jasně. Já ti to otevřu tady nějakým nožem. Počkej, já ti to nějak... Vy měli modeláři představu, co to vlastně je, 72, no, no. Co tě čeká? No, to kolikrát je pěkný na krabici, na obale a pak, jo, pak tak... víš většinou, že někdy se stane, že šílíš, když to stavíš. Aha, takže vteřiňák. Takže vteřiňák. No vidíš to. Počkej, já to dám na detail. Čekaj. Houby, takhle. No, tak. Teď ukažím to. Ale ty kolečka jsou takový... To je zunký. Jsou hezký, jako fakt jsou... jako moc hezký detail. Je to krásné. Tak to bude rychlý, to se těším. No, rychlý, no, jasně. A jako asi jo, a acetát, jo, tady máš, to, to je acetátová kabina. Aha. To není klasická rýsovaná z formy, jako by to je jako vystříkané třeba. To je tenoučky, zase jako samozřejmě hodně modelářů vůbec nepoužívá ty kanopy od ve stavebnici, chtějí mít jako aby to měřítkově bylo lepší, tak si klidně objednávají od výrobců ty kabiny právě z acetátové folie, víš. A čím se to lepí? Taky to jde Herkulesem, nebo se dostaneme k těm kabinkám. No, ukaž mi ten plánek, já to zmenším zase, teďka viděj. Takže máš dalšího Švéda. No, to bude rychlý. No tak to jsou delta křídla, že jo, takže to bude, no. To asi bude rychlý. Tak, mám další krabici. No, ukáž. Tak, tohle to jsem si kupovala. Zase Švéd, toho jsem ulovila, když jsem šla kupovat na patláka letadlo. A za A se mi to teda moc líbilo a za druhý to letadlo má bačkůrky. Tak to jo. A jak, no. Jak to vzniklo, že máš ráda švédské letadlo? Nevím. Teda já se přiznám za svý leta, co modelářím a že už modelářím dlouho, že bych měl někoho, bych poznal modeláře, který je fakt jako ujetej na Švédy. To fakt si nespomenu. No, vypadá to. Já to tady dám asi tohle takhle bokem. Pěkně jim to ukáž.
ty detailíčky. No, takže to máme od speciál hobby, to se tak dneska roztrhne tady, protože máme tu aktuální novinku. A tak počkej, to jo, to máš všechno v rezinu. Hmm. Už dělala tady s těma dílama někdy? Ne. Modeláři, připravte se na náradu. A pačkůrky máš taky z rezinu? No. Připravte se, no, co s tím? Poradíme tady v Andreje, jo? Já jsem to psal i do poutáku. Že poradíme modelářce Andreje. Takže ona na vás má nějaké otázky, samozřejmě si přichystala, ale tady to se nabízí, protože nikdy nedělala s rezinama. No, to teďka bude nový level pro mě. No, to bude level. Nám tady přibývají další otázky na nás. Počkej, kde jsme skončili? Já jsem se zapomněl smazat. Jo. Katalina Krásná, já čekám na reedici PBI 5 bez vytahovacího podvozku. Na kabiny také MIG Ultra Glue. Super. Tak, já je tady ukážu. MIG Ultra Glue. Tohle je ten klasický Andrejko, který už se prodává nějaký léta. Teďka je nedávno už vydali i vlastně tenhle ten je něco jakoby strukturou, jak to říct, jako Herkules třeba, jo. Ale pro modeláře určitě jakoby lepší. Mm-hmm. Ale jako téměř je to vlastně na stejné bázi. A tímhle můžeš lepit i lepty, s tím někdo lepí. Někdo mm-hmm. lepí samozřejmě lepty, i já lepím spíš lepty třeba sekundákem, ale spousta modelářů s tím lepí lepty. Potom, když sestavuješ tu... Já nás dám aspoň do toho. Tak, když potom sestavuješ tu palubní desku, přístrojovku z těch dílů, kde máš vlastně základ zadní máš plast, jo. A pak tam máš ty plechový, jo, jo? Jo, no. První dáváš ty přístroje a pak na ně dáváš ještě ten třetí, který má ty otvory, tak to můžeš taky tím lepit a zároveň tam kápnout potom do těch otvorů, až to zase taky máš zasklený, víš? Jo. Tak tohle to je prostě na tohle to i vhodný. Ale teďka začala ta samá firma dělat ten ultraglue matnej, jo? Někdo potřebuje třeba, že aby zůstal ten povrch po uschnutí matnej, ne lesklej. Tak tady ještě máme teďka vlastně novinku matnou, no. Jaký to má konzistenci přivonět? No, tak Herkules. Jo, no jo. Počkej, já to tam do detailu. Prostě Herkules, super. No, ale jako samozřejmě lepší pro modeláře nějak vychytané, jo. No a potom je další varianta, kterou já jsem si taky... Je to taky novinka, ale tentokrát je to AK u Artura, jo, ho mají. A je to, tam máš i aplikátor jehlu. Ty jo, tak to je dobrý. 20 minut a je ta kabina, s ní nehneš. A je průhledný, když to uschne a neleptává to plast. Skvělý. Jo, to je další varianta. Já ti to pak nafotím po vysílání a pošlu na WhatsApp. Jo, jo. Abys viděla. Zítra budou nákupy. No, maj... Já zítra nemůžu jít k Arturovi, protože proč? Tam mají, oni tam mají Tunana. Tunan. Jo. No, ale jedna ku 32. A proč bys tam? No, protože já si ho tam určitě koupím, když tam zítra pojedu. Tak já tam zavolám a ať ho zkouvaj. Já se tam taky chystám ještě zítra něco tam potřebuji vyřešit. Takže počkej, řekni mi jenom chvíli, že tam chystáš, já zavolám před doma Českovač, co to bylo. Klidně to pro tebe udělám, aby tě to nelákalo si ho. Asi... Co tam máš dál za krabici? Tak co tam mám dál za krabici? Jenom si přichystej, ti poprosím, dej si na stůl a já se musím věnovat tvým dotazům na tebe. Já používám od Microscale Industrial Crystal Clear. No. Všechno máme většinou tady u mě, takže tohle to je ještě pro mě, jenom tě vyruším. Tohle, teď píše tady Honza Greppel, je de facto stejný jak tohle, jo? Akorát od jiné firmy. Jo. Microscale, jo? Jo. A tohle máš jako dispozici u Artura, to určitě, ale ty mikroskejly, to je málo kdo má, jakoby z prodejců, jo, víš těch. Jo. Takže pojď, ukaž nám teda, co tady máme tak, z Švéda. Tak, ještě tady vampírka, toho jsem to někoho dostala, ale... Ten už něco pamatuje, Ten už něco pamatuje. Už do toho znaku. I takovej. Otoři to asi přivoním, protože já to strašně rád ty nostalgické stavebnice čuchám.
To bude úplně jasná věc. Já jich pár taky samozřejmě sbírám. Normální modelář by to od tebe koupil, ale nestavil by to. On by to jako sběral. Já se schválně podívám na Scalemates, jak je to starý, jo? Já mám spoustu modelných kamarádů, kterými vždycky věnují Přesně, to je přesně ono, ta vůně. Tak, mrknem na to a já se podívám zatím mezi tím na Scalemates, jak je to starý. Já se podívám, jestli to bude číslo Airfix. Zatím to v pohodě ukazuju, aby viděli, a jim ukáž detaily, ať vidějí, co jsme, no my jsme to nemohli stavit, protože u nás se to neprodávalo, ale... Tak co zaostří to, mizerně, ale vypadá to pěkně. Tak, Scalemates. To je už někdo dolepil. Je, už to někdo začal, jo? Už to někdo začal, a pokud nevodí. Počkej, ale to je pozitiv, to už je pozitiv. Teda negativ, bude přerytý, počkej, to už ten borec, totiž, co ti to věnoval, už to přeryl. No jasně, to je podle mě přerytý do negativu, no určitě, to máš teda jako dobrý, jo, to zase musím říct, jako než, já se schválně podívám teda, který to je rok, vampír, vampíre, FB. Máš tu krabici, nebo víš? Já potřebuji si napsat ten tip, abych to tady našel. Mě to zajímá, jak je to starý, a to modeláři vidějí. Dáme si 2,70 firmu Airfix. Jo, ale to už je nový. Ne, je to on, je to on. Tak počkejte, já jim to ukážu. A, tak, je to on. A rok? Tady. Tady se dostáváme, poprvé byl vydaný v roce 1997. Pak to tady putovalo ještě ve dvou přebalech a pak 98. se dostáváme na... Jo, počkat, takhle, to dělal Heller. Jo, původem je stavebnice Heller, francouzská. Tři krabice od Helleru a pak to teda přebaloval Airfix s novýma dekálama a to už jsme teda v roce 98. No, tak spočítej to, Andrejko. 98, 18, takže nějakých 26 let. Jo. No, takže další švéd, já ti to teda s dovolením dám do krabičky, dej to do sračku. No, a ještě samozřejmě koukám, že tady máš další, než se dostaneme teda k té novince aktuální na březen od Speciál Hobby. A jo, a dotazy. Tak. Víš se, jak to funguje? Já mám radost. Dobrý, to mám radost toho, že to pěkně tady nám se sype. Tak, můžu? Tak, já tam se podíváme, kde jsme skončili. Jo, tady ten Pepa Palacký, Jan Grepl, jo a tady. Andreo, zkoušíš takový... Co? Vifikundace. Jako pre-shading, jo, post-shading. Zatím ne. Mm-mm. Ona se na to chystá, říkala to tady už i před těmi 5 měsícema, že to všechno se chce učit. Takže my dneska ona na vás dneska má, jo, já nebudu prozrazovat zbytečně dopředu, co od vás chce poradit, ale zrovna teda ještě ten post-shading, pre-shading tam v tomhle není, má daleko zásadnější věci, s kterými se chce posunout dál, vystříkání panelu a podobně, jo, jasně, to ona bude všechno dělat, neboj mi. No, ale jako já, Michale, si z toho nedělej, prostě člověk jde... Krok po kroku. Tak. A důležitý jim z toho radost a... Step by step? Step by step, jo. Má jednodušší. No, takže to jí čeká, ona to chce zkoušet, už říkala tady minule. A pak tady máme Planet Models, je taky SH a masky ber buď od Eduarda, anebo od Omask. To jsem mi říkal před vysíláním, protože jsme se bavili právě o té Katalince, že to nemá nastříkaný ty rámy těch kabin, takže to už ví ode mě, ale ještě se můžeme samozřejmě tady zmínit. Andrejce, já jsem říkal, že na většinu stavebnice ty masky prodávají, tady to právě píše Michal, že buď Eduard dělá masky, nebo Omask.
Mimochodem, pan Švárc tady bude taky jako někdy v dubnu jako host v mém vysílání, právě ten, co dělá ty, co má tu firmu Omas a vyrábí masky. Artscale taky dělá, přesně tak, ty jsou z Liberce, ty byly v Pardubicích, ano, ty dělají hodně kvalitní ty masky Artscale. A i s tím jsem jednal s panem Hermanem, myslím, i ten by snad mohl nám, to ještě není úplně jistý, mohl se nějak jít jednou do vysílání ke mně. No a co tady máš dál? Ahoj Jiří Střelka, ahoj Andreo, tak já jsem zase ujetej na Francouze, od té kamioňa. On tady byl, Jirka s náma, si pamatuju, když tady byla poprvé. On furt jezdí kamionem do toho, do Žabožroutu, on vždycky říká, jsem zase u Žabožroutu. Ano, a je ujetej na Francouze, tak jak ty jsi ujetá na Švédy, seš fanouška, ty mi napadá, že jsi na tom Švédsku, seš fanoušek hokeje? Ne. Nejseš, jo? Že abych se zeptal, jestli bys fandila potom v tom případě Švédsku. Francouze, jsem ujetý na Francouze, no s těma kabinama taky bojuju. Hlavně, když mi to bastlení trvá a mohou díl a mnoho díl než všem tady. No. No, tak. Normálka, Jirko. Další tady máme. Andreo, to lepidlo od AK, co ti Míla ukazuje? To bylo tohle. Tohle, ano. Co tady píše náš... Je super, já si ho na jeho radu pořídil, jsem na 200% spokojen. Já tě zdravím, Peťo, do Kladna. Dneska jsem ti odeslal tričko, vám ostatním, ne ještě všem, ale už taky jsem to začal rozesílat vám dalším, co jste si objednali a zaplatili. A vím, že zrovna v té dnešní várce byl Petře i ty. Zdeněk Šeda, pěkná Katalina. O, děkuji. Zdravím Zdenka do Brna. Tím mikroskejlem se dá i dělat prosklení nejenom lepit. Jo, to jsem říkal i, že můžeš prosklívat právě ty budíky, takže to můžeš dělat samozřejmě, jak tady píše, tím mikroskejlem a i samozřejmě tady tím ultraglue, jo. Mm-hmm. No, to je jenom všechny, aby změnila. Tak, a další, co tady máme? Grilovým sekundovým bizonem. Miloskor, musíš u Artura vybavit z lavu na model, než ho schovávat zítra. Kolik on poštuje? On je ve slavě asi 1500. A už je zlevněnej. Už je zlevněnej. To už bych asi nevybavil slavu, jestli už je zlevněnej. Já nás dám, protože oni mají zkoumat, že? Mají zkoumat, no. No, bo zkoumat, spíš sledovat. Protože to sledovat, protože bude soutěž, tak sledujte. Sledujte. Sledujte a počkat, co tady je dál, aby jsme něco nezapomněli. Milan Vohnout, lepidlo na kabiny skla na auta AK Crystal Magic Blue a na rezinu vteřiňák, to je ono. A na co vteřiňák? Na reziny. Tak, děkujem. Skvělý. Libor, škoda, myslím, že ten vampírek je původně z roku 1979, musíš si v product timeline posunout na začátek. Jo. No jo. No jo. No jo. Já to musím napravit. Já jsem ale trumpeta teda. No jo, já jsem to neposunul. Nevím, vždycky to dělám a teď mě to vůbec prostě jaksi nedocvaklo. No, je to pravda. 79. rok, ale to pochází to od Hellera, no. Heller furt je Heller je jakoby výrobce, no. A furt to dělal Heller, potom nějaká Lodela, Hambrol, 80. pak zase Heller, Lodela, Heller, Humbro dohromady, no prostě ten tvůj je ale v tom roce tady, to v tom 98. No tak to spočítej znova, Andrej, jako to je trapas. To je můj. Počkej, 79, no, tak to je trapas, ale 43, 4, protože 5. To je skoro tak dlouho, no. Jak já mu dovářím tě. To je stejně stejný jak já. No tak děkujeme. Děkujeme za tenhle ten postřeh. Moje chyba. Tak. Edo. Ahojte, já používám na přehledné díly kontakta Clear a drží tě ještě celkom dobré. Super. Tu nemám. Tu tady nemám, ale díky za to. Další Martin, nebo AK mají řezací šablony na různé tvary
A dají se na tom masky na kabiny dobře vyřezávat? Aká mají řezací šablony? Jasný, tady něco dneska ještě k těmu maskování proberem. Kolik má cirka závaží v Katalině, když to takhle ještě překlápí? Hele, no, já má to... Má to celý ten předek má vyplněný ještě trošku jakoby vzadu v kabině a ještě to má na tom podvozku. Hmm. Jako já jsem to tam prostě... Oni tam fakt neměli napsaný v plánku gramáž? Ne. No dobře, tak máš ještě nějakou krabici? Hele, poslední, kterou máme. Tak. Tak, tohle je Vigen. A to jsem přinesla, že bychom mohli sundat, já jsem ho stříkala. Aha. A mohli bychom to zkusit sundat. Jako sundat ty masky. Ty masky sundat, jo? Mhm. Tak počkej, já vemu to. Máš nějakou pinzetu? Jasně, že ti dám pinzetu. To nevím, jak se s tím bude dělat, člověk je zvyklý na svý nářadí. No, já ti dám teda víc pinzet, aby jsi vybrala, jo? Teď jsem objevila skvělý, já jsem měla pinzety, ani nevím, co to je za firmu. To jsem měla jako od začátku. A teďka jsem, dík. Tohle jsou nějaký lékařský, chirurgický, jo. Toto už jsou modelářský, přímo koupila jsem si od Tami pinzety a jsou naprosto super. To jsou, ale taky koštujou. No. Řekni třeba, kolik stojí taková jedna pinzeta od Tami. 300 něco. Ale se víš co, jako mě to vydrží... Navždy? Navždy ne, ale je taková bytelná, jako dobře se mi s ní pracuje. Tak, už máme tady aspoň trošku modelaření. Tak v klidku, no stres. Já jinak dělám v rukavicích. No víš co, já totiž nerada dělám v rukavicích, i jako nerada pracuji v rukavicích, takže jako já... v práci? Jako, pokud nemusím, tak hezky, si rukavice jako hezky, neberu. Už se to tady pěkně... Čekaj, tady zatím smažu ty zprávy, které jsme už jasně přečetli. Tak to vidět. Nespěchně, si něco nepokazíš. Fakt je času dost, úplně v klidku, povídej u toho nám. Jak jsi to dlouho stavěla? Tohle to nebylo moc dlouho, nějaký 2 dny. 2 dny? No, jakoby, já nevím, tak já nad tím třeba sedím 6 hodin. Že my jsme, my chlapi, většinou prostě to máme tak, že... Jo, a tak to tě obdivuju. Tak ty si uděláš na to časuj prostě a sedneš k tomu a jedeš. Jo, já třeba lepím celý víkend. Mimochodem to jsi mi říkala, že bys teďka tento víkend chtěla lepit. No, zítra bych, no. Prozraď nám, co teda, na co bys se teda, když už bys se teda k tomu dostala o víkendu, co na čem bys dělala? Dodělám vigenka, tady to ještě nabarvím a... pak budu dělat toho s těma bačkůrkama, toho Saaba B5. Jo, Švéda. Mhm. Na to se těším, to jsem si koupila i opravdu jako barvy, které mají být. Já jsem taková jako, já nejsem jako vy, že to jako vždycky to kamarádi řeší, jako která přesně barva to má být. To jsem tady říkal v úterý a pak mi přišlo do komentáře, buď do mailu nebo do komentáře, mi potom přišlo, že to, co jsi řekl na konci toho streamu úterního, že prý by se mělo dát někam vytesat. Já jsem tady říkal, že hlavně neřešej odstíny barev, jo, od toho výrobce, od tamtoho výrobce, ať si prostě tu barvu najdou třeba autentickou od jednoho výrobce, prostě to tím, tak počkej, já tam... Jsme dobře, no. Tak ukáž, jak se ti to povedlo. Jako já jsem spokojená jako sama se sebou. Jako. Počkej, můžu šáhnout? Určitě. Tyjo, ten povrch máš úplně super. Jo. No dobře, ale ty nemůžeš pokračovat, pokud nespravíme pistoli. No, to budu muset ještě dneska udělat. Mm-hmm. Já vám totiž ukážu, já nevím, jestli jste si toho všimli, ale on je tam pak takový, já jsem si ho, abych se ho nezlikvidovala, viď. Mně se tam strašně líbí pak tohle z toho, kvůli tomu jsem si to kupovala. To je nějaký vlk. No to je vlk. To je vlk a právě toto, ten... To je švédský polární vlk. Hele, tady o tom píšou. Velká vlčí hlava, beč, to je asi nějaký jako symbol první divize. Byl nasříkán na obou dvou stranách toho ocasu.
Červená stuha s jménem Aktus taky. Lepiš, to bude asi laponsky pro Lonely Wolf, osamělý vlk. No, tak to mám radost, že se to povedlo, tyjo, to fakt jako jsem nečekala, že to, musím se pochválit. Jo, je to pěkný, je to pěkný. No a z těch krabic, co jsi chtěla nám ukázat, je to všechno? Jo, nebo je to tam všechno. Máš ještě něco? Ne, to jsou, tohle to jsou pak krabice, mně se celkově jako líbí i ty krabice od toho Seaharíra. Já to znám, ponesla ukázat, vlastně, aby viděli, to dobře. Ty krabice jako... Ještě dovolením to jednou připomenu, teda, co, ať vědějí, jak z které krabice si toho Seaharíra stavila. Ptala jsem se tě, jak se to stavilo, neptalo? Perfektně se to stavilo. Fakt? Hmm. Krásně to sedělo, dobře se to lepilo. A pak tady mám ještě krabici od toho jednoho, od toho Sába. Jo, to jasný. Počkej, jak to ukážu. Tak jsi měli představu, jak vypadá slepenej. Jo. No, dobrý. Takže a teďka teda, máme tady nějaký zase... Počkej, já se podívám, jestli nám tady něco nepřibylo, já to vyrefrešuju. Počkej, to není naše, tohle je naše. To hezky tady. Myslím si, že tady nic nepřibylo. Jo, já jsem to hned. Tohle byla poslední, že? Skoro musíš u Artura vybavit. Mm-hmm. Jo, jasně, tak jdeme zpátky do chatu. No, takže... Co tady máme dál? Já teda ještě, ty jsi sice donesla ty modely některý, nebo mi co jsi postavila, mám tady od tebe i fotečky, tak se pochlubíme ještě s tvýma fotkama. No, tak tohle je na výstavce. Jo, tohle jsme teďka ano, vlastně od Moskvy, ale... Tohle to já, to jsem ti říkala minule, já miluju 1x144. Jo. Lepím mrňousky. Já jsem ti tady jednoho dal, ano, že máš slepenýho. Ještě ho nemám slepenýho. To byl Spitfire? To byl MiG-21 a Spitfire. MiG-21 a jo, o 9 Spitfire, myslím, že? No a tady tak ten to doufám, až... A já to vždycky slepím a pak to jde jako dárek. Já je ty modely moc ráda rozdávám. To jsi říkala i minule, no tohle to vidíme tady za náma. A tohle z toho, to je taková moje chlouba. Jsem... A toho jsi nám nevzala? Toho jsem mám nevzala, protože, tak já řeknu k tomu ten příběh. To bylo nějak na podzim, kdy se dělá taková nějaká jako akce, aukce, kde se dražily různé věci a vlastně ten výšek šel na Ukrajinu. A já jsem slepila tady toho, co to je? To je MiG-29, Ghost of Kiev, a dražil se. A teďka vydražilo ho paní Černochová. Jo, takže teďka někde sídlí, někde v nějakým... A na to jsem teda jako hodně pyšná a ten jako... To byly obtisky, předpokládám. To byly obtisky, hele, bylo to taky jako v ploše, to určitě znáš. Jo, znám, no. A hele, moc hezky to sedlo. Já jsem se toho bál, že to bude trhat, že to nebude sedět, ale když jsem pod to dala takový ten, tu vodičku na ty dekály, tak to super, super sedělo. Sedělo se, vypnulo. A tady co ty A10? To jsou A10. Akademka, ne? To už nevím, ale ta jedna je moje, ta první, tu jsem slepla. Tohle je tvoje, ta je moje. A ta druhá, tu jsem lepila jako dárek pro mýho tátu, protože že co koupit jako chlapovi tátovi. Takže tak tohle jsi udělala tátovi takže a věnovala. Takže tohle jsem k Vánocům dostal takhle. A obě byly od stejné firmy jako krabice? Nebo každá byla od jiné značky? Nevíš, já myslím, že to byla ta, že to bylo to samý, akorát ta vpravo, že to bylo nějaký jako starší krabice. Starý jiný. Tady ještě to vidíme, pro toho tátu tvýho je to on, že? No. Zase jako tam vidět, jak blbě mu sedí ten kokpit plast. No, tady sedíš před Arturem, že jo? Tady sedím, jo. Nasedla do auta a vyfotila jsi to. No a desítky pěkný. A desítky pěkný. Tak, a pojďme se podívat, jestli teda ještě tady něco
Nepřibylo. Pokud dobře vidím, tak jo. Na tebe nemají žádný. Jo, už teď jsem skočila. Pěkné modely, Andrejko. Dobrá volba kamufláže u toho Vigena. Těž se mi páčí ten osamelý vlk. Dobře, než se pustíme teda do té pistole, tak asi myslím, že bychom mohli ukázat, teda když už jsme byli u těch krabic, bychom mohli ukázat tu novinku od Speciál Hobby. Tak já jim to tady ukážu, která je vlastně na březen. Čekej, takhle. Tak, to tady mám. Bohužel přebal mám zatím v elektronické podobě, stejně tak jako návod, ale výlisky už mám tady. Takže tohle se na vás chystá, nebo tohle na vás přichystalo Speciál Hobby na měsíc březen. Tashikawa Kiosk 54 Hikory. Tomu takhle to Hikory, myslím, to tak nazývali právě Američani, myslím, jestli se napletu. Tomu dávali. A tak vlastně to vypadá, že to buď ukořistili, anebo to bylo po válce, si na to dali. Tam předpokládám, bude to kamufláž, že jo, samozřejmě tady to. Tak já ti teďka podám ty výlisky a ty si uděláš inbox. Tak jo. Tak, pojďme se na to podívat. Já tady zatím nachystám ten návod, aby ještě viděli modeláři, jak vypadá návod. Vidíte, já to tady dám ze strany. No, obtisky. Obtisky krásně. Takže tam máme na Koreu, Anglány, pak se podíváme teda na návod, jak to vypadá ještě. Ta veverka. Kde pojde veverka? Tady. Jo, vever už No, ale to je pěkný. Počkej, já to tady dám takhle. Jemný rytí, je ten povrch je pěkný. Moc hezký. Krásný detail. Pěkný ten motor. Bych hned vytáhla skalpela, bych to zařízla. Jo, už by si do toho řízla. No hele, no tak to bude pěkný, to bude paráda. Takže by tě i bavil tenhle, když to není švéd? No, jako já ty japonský moc nemusím, stejně jako nemusím německý. No tak tady stejně nemáš ani jednu verzi, že jo? Je tam Amík, tak je tam já bych to nastříkala na Amíka. Tady jsou ještě. Takže tohleto je novinka aktuální od Speciál Hobby na měsíc březen. Pojďme se podívat teda na ten návod. Takže historie v češtině, v angličtině, rámečky, které jste teď viděli. Masky se ale musí dokoupit, nejsou ve stavebnici. Vidíš, takhle vypadají vlastně masky. Potom seznam barev, Gunze, Háčka nebo Cčka. A už tady jedeme postup. Klasika. Co stavíte speciálně? Ty židličky, to je dobrý. No. Takže tohle na vás čeká v obchodech a na e-shopech. Teď na březen. Tady nevím, co to je. Tady je odkaz na stránky, na další stav. No a tady začínají ty verze. Já to tady něco k tomu. Toto je Hikory neznámého výrobního čísla, okořistili americké jednotky na Filipínách v roce 1944, letoun nesoucí nestandardně americké znaky, byl pojmenován Lemon. Nadvířka zavazadlového prostoru dostal kresbu Kačera Donalda. Testován byl nejprve v rámci Atayu na filipínské základně. Já jsem našla toho Kačera Donalda. Tak počkej, tady mám koš. Kašala. Jedenáctka, je tam. Je tam.
a později byl převezen do USA. Jeho stopa končí na základně Wright Field v Ohio. Mm-hmm. Takže to je celá pěkná, ne? Kamufláž, je, jednoduchá. Je, moc hezká. To by se mi líbilo, to bych slepila. Jo? Takže bys, kdyby jsi tady ten měla model, tak bys ho postavila tady v této verzi. Jo, v téhle verzi. Tohle předpokládám byla nějaká stříbrná. Ano, hliníková, aluminium. Čekaj, jaký byl odstín tady? To je šedozelená, grey green. Žlutý jsou tam ty kužely a ten předek. Pak nějaká bílá tady ještě barva, jasný. A teďka tady tohle je hliník, teda to je stříbrný povrch celý, celokovovej, jo. A odkud ji máme? Jedna z ukořistěných japonských Ki-54D byl zarazen do Group on Mars Extreme Orient. Tyto transportní stroje operovaly ve francouzské Indočíně v rámci Armée d'Air minimálně do poloviny roku 1947. Tak to je něco pro Jirku Střelku, Francouz. Ano. Což ujete na Francouze, Jiříku. No, a tady máme Koreu. Jeden z 5 strojů tohoto typu, který používal letectvo Korejské lidové demokratické republiky. Tento stroj ozdobený kresbami veverek. To se docela rozjela. Tady rozjeli. Má tu veverku na tom. Na se za ní byl ukořistěn americkými vojáky na letišti Kimpo po vytlačení komunistických korejských vojsk souvisící s vyhoděním vojsk OSN v Inchonu. No. Takže tři verze. Tři verze. A aktuální novinka na březen, teda. Tak. To by se měl další věc, tak bychom se mohli podívat, kolik máme vůbec hodin. 20, no, 4:15. Jdeme na pistoli, ne? Jop. Jdeme na pistoli. Tak, mrkneme se co... A neměl bys měl tu soutěž? Soutěž? Já ještě rozvedu pistoli, ještě... A pak soutěž, ještě necháme. Ještě ať sledujou, no. Já se podívám tu soutěž, ještě ať sledujou. Já si tady zatím s dovolením vemu nějaký, jenom ředidlo. Hele, a já bych se chtěla zeptat, jestli někdo čistí ty jednotlivé díry třeba v tom ultrazvukovém čističi? Já třeba ho mám a je pravda, že jsem občas pistoli takhle celou rozebral. Vytáhl jsem celou rozšrouboval, i samozřejmě jsem odšrouboval no, i ten difuzor a tohle, odšrouboval jsem trysku a vytáhl jehlu, vytáhl spoušť a celý jsem to dal do toho ultra. Takže to děláš občas? No, občas jsem to dělával, ale musíš na to mít taky nějaký ten roztok, ne, určitě tam nedávat nějaký ředidlo. A já jsem na to zkoušel. Taky jsem to někde viděl, že jsem si udělal prostě do vody takový poměr tady tohodle. Jo. Udělal jsem to prostě, smíchal jsem to, do toho jsem tu pistoli dal a zapl jsem to. Ono, jak tedy ty čištice mají ten časovač, jo, ono to tam chvíli, někde má krátké, třeba já nevím, jenom 2 minuty, tak musíš furt zapínat a někdy mají třeba i 5 minut. Samozřejmě to chce párkrát ten cyklus tam opakovat, jo. Ale jako musím říct, že to vyčistí jako docela dobře, no. No a já si tady vemu nějaký papír. Hele, a jak to máte? Máte třeba pistol na barvy a zvlášť pistol na laky? No. No. Pište do otázek a odpovědí, jo? Je tady dotaz. Já třeba jsem s tou Tamíkou stříkala jak barvu, tak laky, ale pak se to jako hrozně zanášelo, takže právě tu Hanzu jsem měla na laky a tu Hanzu mám na barvu a teďka jsem si říkala, že bych skoupila ještě jednu tu Tamii na laky. Mm-hmm. Já to nějak ani nerozlišuju, že bych měl zvlášť, víš, jakoby, já si spíš rozliším pistole, víc, že mám nějaký 2 třeba na akryly a zase další 2 třeba na lakvery. Jo. A pak teda mám jednu pistoli jenom na stříbrný povrchy. Lakverovej, to jsou ty smradlavý. Jo. Ty jsi měla teda revelky, ty byly syntetický, to jsou zase ještě jiný. To jsou vlastně enamelový, syntetický. Aha. A pak jsou lakverový, což je třeba tato barva od Churupsi a Přivenci. No, když to tady budu chytat, kdyby...
Ale moc jsou modeláři, který právě já to znám a pravda, něco na tom pravdě samozřejmě je, že barva, oni tvrdí barva, která nesmrdí, nedrží. Tak, já jdu, počkej, aby to bylo vidět, já to spíš dám teda na tenhle ten pohled, počkej. Jo. A zkusím tady, ty si teďka budeš hlídat teda odpovědi, protože teď nevím, jestli oni je budou psát do otázek a odpovědí, spíš by to měli psát teďka v tomhle případě, když se ptáš ty, tak tady, ale já se podívám, jak to tady vypadá. Tak, počkej. Tady, kde to je, dle, je to, dle SC je ta AC10, co byla napravo Hasegawa. Je to možný, je to možný. Zkoušela jste někdy i švédský dvouplošníky jako Fiat CR42? Já moc, klidně si můžeme jako všichni tykat, já dvouplošníky moc nemusím. Doufám, že mi za to neukamenujete, ale já jako... Jako z jakého důvodu? Já nevím. Tak, tohle se nezdá, není až takový problém, já si myslím, že uvidíme. A tady to vůbec nemůžu povolit. A... Tak. Takže tady já budu muset tě takhle zezadu za to Jasně, povolit. Ještě budu číst otázky. Petr Landman, já mám zvlášť pistole na lak a surf a další mám na barvy. No, to je... To, mě to taky přijde jako logický a fajn. Honza Křivoš, není to nutné mít pistole na barvy a zvlášť na laky nebo surfacery, ale záleží na preferencích a peněžce každého soudruha, jasně. Michal M, na barvu a laky stříkám jednou pistolí a po každém stříkání čistím airbrush cleanerem od Tamie. No já to stříkám od těch Valecho, ale jo, Valecho, dík. Tak, Johnny Trubka. Mám 0,3 na barvy a budu objednávat druhou žádná celá pětku na laky a surfacery. Kvůli tomu, co říkáš, zanáší se mi a dlouho pak přistím. No, takže, takže super, mám radost, že tak jako ten problém nemám jenom já. Tak, můžeš klást další otázku, tak. Já zatím budu teda... Já jedu jen lakerové barvy, ale mám pistoli na Surfacer 0,5 a na barvy 0,3 a 0,2. Podle toho, jaká plocha. Ale lak klidně tou samou 0,3. Omlouvám se, ale musím vzít na tam i tady ty kombinačky. Protože to fakt nejde. Můžeš pokračovat. A plus, Michal Miška Nosa, jedna pistole Hanze 380 na navše, surf, barvy i laky AK, Real a Gunze C. Jinak problém s pistolí vidím v nedokonalém čistění, taky mě to trápí. No a právě proto jsem se ptala na ten ultrazvuk, protože já to fakt jako takhle to nerošrobovávám, ale opravdu si snažím jako čistit dobře a není to plný. Je Ladman, promiň Petře, promiň. Co jsi řekla? Říkala jsem Landman. Jo. A tak bylo mi odpuštěno, tak dobře. Jo, to je dobře. Tak, klidně si dej další otázku na modeláře, s čím chceš poradit. No, ty kokpity jsme vyřešili. No takhle, já ti pomůžu. Poraďte za vás, modeláři, Andrejce, jak vy maskujete kabiny, když teda nemáte masky. No, já jsem to dělávala tak, že vzala jsem si maskovací pásku, tu jsem na to nalepila, pak jsem to ořezala, pak jsem to přilepila. Mm-hmm. A docela to jako funguje, já nevím. To jsi dělala jakoby, dobře, maskovací to pásku, dělala, pořádně. Ale to prostě jako je to trochu osadu. To je někdy, no. Ale já potom ještě ti ukážu, jestli zbyde čas, ještě mám jaký jeden tip na maskování kabin. A čekaj, já hledám. Mám tady někde ten. Ty jo, ty jsi to rozebral, to jsme museli, hlavně tobě to vůbec, tohle nešlo odšroubit ven z toho. Aha, to vidíš? Jsem ani nikdy nezkoušela. No, to už je jako fakt je extrém, když tohle to musíš celý prostě...
Odšroubit, jo, já si myslím, že asi kde problém je, no, ale jasný. To vidějí, já to dělám tady z boku, protože nechci jít až přímo, když nevím, když bych dal, jo, já ti trochu uhnu, ještě no, dobře, v pohodě. Tak, tady vidíš, už je i špinavá ta. A já jsem ji ale čistila, no, studa se. Takhle, hele, tohle, co já teď dělám, nedoporučuju nikomu, žádnému modeláři, aby to absolvoval po každém stříknutí, stříkání, jo. Prostě klasicky, jenom propláchnout ředidlem. A ty máš normálně cleaner vajecháckej, jo, používáš. Takže já tady, vidíte, počkej, jenom detail, teda ještě, když už. Tohle obzvlášť, nevím, no, na to, samozřejmě tam asi, tam bys měla mít v tom ten, ale to mám, to tam nikde, no, to tam je. Ale to jako fakt. Tak, jako ale bacha. Takhle se mi teda nikdy nerozebrá, no, musíme, to bych asi nedala dohromady. Musíme, no tak, když tak, ti to může pomoct tím přítel nebo manžel, nebo přijedeš tady sem, aby byl zas nějaký problém, já doufám, že teda se nám to podaří, jo. Jestli tam přibyli ti další, tak si to všechno vybav, ty odpovědi na tvoji otázky. Josef Palacký nejvíc za naší pistoli Surfacer. Branislav Klein, ono už je, no, to už je znak, že to nejde odšroubovat. Asi je tam těsnění mezi mokrou a suchou částí pistole. Otázka je, jestli tam ano, nebude potřeba mít těsnění, no, to bych potom jsme museli bychom poprosit v MPMku, že ty je prodávají, aby nám dodali, ale to až uvidíme, no, ale už když se podíváme. Jaký máš dlouho? 2 roky. 2 roky. A takhle nikdy nebyla rozebraná? Takhle jsem ji jako... Jasný. Tak... Jinak tohle je výborný, to prodává Martin Kořínek, Airbrush Centrum, to je, on to má jako třeba, jo, že prostě, jenom mám si pipetu, ten fakt jako, on to má tam uvedený jako čistič, roztok na čištění pistolí, jo, takhle, a já tam hodím trysku, zatím, ať se odmáčí, jo, mezi tím, než to tady celý vyčistíme. No a takhle, kdyby si právě dala do toho ultrazvukového čističe s tím roztokem, takhle, jak to teďka vidíme, jo. To tam dávat nemusíš, vyčistí. To jako, jo, vyčistí. Tak a my jdeme teda postupně čistit. Máme si tady cleaner, teda, který samozřejmě nevoní. Je to tam jácký cleaner. Počkej, ještě nám tam naskakují nějaký... To si všechno už musíš teďka sama řešit. Kudry. Kabiny maskuju papírovou páskou, na kabinu usadit párátkem a vyříznout skalpelem podle vybulení. Jo, takhle jsem to dělala. Že jsi ale... to párátkem fakt dál kolem těch rámů. Jo, ale a jako musíš ten skalpel mít, musíš jít k tobě v nemocnici na operační ten... sál a poprosit je úplně o nový ty... Já je mám, čepele. A kolikrát jsem si prořízla bříško prstu. No, to se stává, ano. To se stává. To tam hrozí samozřejmě, to bez zesporu, jo. Michal M., no pokud používá Andra Valecho na štětec, tak ten knížec, jak se to čte, ale jo, to budu číst prostě. Omlouvám se to na ne z barvu, ale to můj názor, nemusíš se s tím řídit. Taky jsem o tom přemýšlela, ale... Člověku se klepe ruka a je to takový... Tak, Petr, kabinku dělám tenonkým šitečkem, když přitáhnu mimo rám, tak barvu se škrábnu párátkem. Ano, to mi Míla taky radila. Tak, Boši, ahoj, za prvé, čím lepíte drobné díly po finálním nástřiku? Podvozko je kryty, podvozek a tak dále a z druhé kabinky. No, já ty po finálním nástřiku to obvykle lepím teřiňákem. A kabinky, to jsme si vlastně říkali, ty lepidla. Můžeš klidně klást další tvý otázky, co bys ještě potřebovala vědět.
No, pak jsme se ještě kokpit, říkali... Ne? Něco s kokpitem. Jo, to, tohle to ti ukážu za chvíli. To jsme se pak ukázali, kokpit. No, to není kokpit, to je kanopy. No. Nalepíme to na sí. A chtěla jsi to zamaskovat, ale že jo. A chtěla jsem to, jo, a to jsme říkali, že ukážeme nějakou speciální techniku. No, ne, no speciální ne, já, je to jedna způsob, který taky občas používám. Já ji neznám. Mám, ty ji neznáš, já ti ukážu. Koukají na tvůj stream. Tak, ty by to měli vědět, no. Ono je těch způsobů právě víc, no. To, jak to děláš? Je to fakt jako, ještě jsem to drhla, nejsem to sem nesla, jo. To je v pohodě. Ono ti to někdy ten, jako je dobře, že používáš chemii kompletně, když teda stříkáš vajchama, no. Jejich chemii, i co se týká toho cleaneru a tak dále, samozřejmě někdy. Někdy se to tak až to, že to tomu nestačí, tak musíš dát ten smradlavý, který opravdu to nitro, nějaký ředidlo, nebo řekněme v tomhle případě, můžeš si ho na tyhle ty účely jako koupit, ale nepo... Abych to měla... Tohle, jo? Jo, super, no. Ale nečistí s tím, samozřejmě po stříkání klasickým vajech, tímhle tím to nečistí. Tohle už je fakt, jako kdyby spotřebovala něco, už jakoby po další době... Takový ten generální servis. No, tak to bys asi, to už neuděláš tím cleanerem od vajech. Mm. Na to běžný jenom proplachování, po ostříkání samozřejmě je dobře, že používáš chemii, co je komplet k tomu, no. Tak, to zatím dám. Takže si tam, klidně si to diriguj teďka fakt ten chat. Johnny Trubka, já si vezmu maskovací papír od Tamie, ten nalepím s přesahem a pak si objedu obyčejnou tušku hrany kokpitu, jak ve škole 5 korun, jasně, to pak sundám, nalepím na podložku a obřežu maskarady. Tak, milá zlatá. No. Vem si ručičku a přejed si tady takhle prstíkama to a co ucítíš. No, je tam na té špičce nějaký problém. No, je tam problém, že je zohlá ta špička. Jo? Jak se ti to mohlo stát? To se ti mohlo stát jedině. Říkala jsi, že si očroubováváš tohle? Ne. Protože nevím, jak by se ti to mohlo přihodit. Není špička, to teda ještě tohleto. Takže koupit novou jehlu. No, uvidíme. Já ji zkusím aspoň trochu, jestli to půjde spravit. Někdy to jde. Ale jako... A tak víš co, ona je taky chudinka, ta pistola, ona jako 2 roky s tím člověk stříká. Já to dám. Trošku odmočíme. Tak, teď si musím vzít další oči. Takže pokud to máš k těm kabinám všechno, nebo ne, oni budou asi psát dál, ale klidně řekni, vzešli do světa další tvůj dotaz. No a pak teda ještě jsem měla dotaz, jak se dělá, a teď nevím, jak se to řekne správně odborně, no. Takový to maskování pod tu základní baru, aby ti jakoby vylezly ty detaily. Tak jo, myslíš takový předstínování, jo, třeba. Jo. A myslíš třeba v kokpitu nebo celkově. Celkově, no na tak, draku. No jasně. Tak jsou 2 způsoby, a oni ti to... Já bych to klidně říkal, ale já teď... prosím, já bych chtěla poradit, jak se to dělá. Jo, mluví o předstínování, taky poradte vaše způsoby. Oni tady ode mě znají nějaké, co já teď používám v posledních letech, jaký je víc těch způsobů. No, zkusíme. Potřebuje, aby to mělo, samozřejmě, vy víte, o čem, co mám Andrejka na mysli. Míla právě brousí tu špičku. Já ji to snažím se tady, jo, abyste věděli, že mám tady takový speciální, úplně jemňoučký. To mi poskytnul Viktor, můj skoro soused z Moravy. A tak, ano, Michal M., ano, paneláž, děkuju, ano, to slovo používám.
Panel linery od Tamky. Aha, ale dělám to po nástřiku. No, to je sice, ano, to je voš už. To už se dává po nástřiku na lak. Ale ona, ty jsi myslela možná ještě to předtím, než stříkáš kamufláž, ne? No. Ona myslela jakoby předstínování, ne voš teďka, ale předstínování třeba, když jde barvit kokpit, jo, jak třeba, jaký máte vy způsoby, řekněme nějakýho, aby vystoupily ty detaily, aby vystoupily v kokpitu ty přepážky a tak dále, jo. Tohle zmyslela, že jo? Ano, aby ano. To vypadalo jako by víc tak plastičtěji, že jo? Ano. Já to samozřejmě nebrousím, jo. Já to jenom takhle se snažím strhnout. Lehce. Viktore, díky za tyhle ty brusný kameny, řekněme. Protože to ani nesmíš nějak moc to, abys ten průměr té risky úplně ne to a zachoval se. Teď si šáhni. No, skvělý. Tak uvidíme. No, samozřejmě lepší. Ono to takhle je už jako fajn, ale taky to už potom nemusí stříkat tak, jak to stříkalo. Když to by nebylo z ohlí, jo, takže tak to bychom měli nachystanou teda jehlu, tady se nám odmočuje to, tady se nám tryska odmočuje a teďka tady tohle celý musím vyčistit tu štěrby, no ta bude podle mě zanesená, včetně tohodle. A co tam je za bordel? To je z tohohle, jo. Jak jsem to čistil. Bude mi tam někde kartáček na zuby nějaký starý, není tam v nějakým něčem? Kartáček. Není, jo. Měl by tam někde být, ne? Asi. Jo, tady. Dobrý. Tak už ti tam no, něco píšu. No a mě by zajímalo, kluci a holky, jak dlouho vám vydrží airbrush pistole? Jestli třeba, já nevím... Že se musí změnit po nějakých letech? Hmm. Nemusí, jako... záleží, jakou máš. A ti odpovědět. No. Já mám třeba airbrushe některý už hodně dlouho. Když to jsou značkový, kvalitní, tak za mě si troufám říct, že jsou navždy. A myslím si, že třeba Tamie, anebo HSK, jo. Ty mají asi taky 4 typy, nebo kolik, že jo. Když se podíváš, někdy viděla jsi nějaký streamy, z Airbrush Centrum, jak tady byl pan Kořínek. Tady byl dvakrát. V jednom představoval jako svůj sortiment pistolí a v druhém údržbu tady dělal. Tohle to tady dělal. To, co já teďka dělám, radil modelářům právě, jak dělat údržbu pistolí. Jo. Takže pokud máš tu pistoli jakoby od kvalitní značky, která je udělaná samozřejmě na setinky milimetru přesně a z dobrýho materiálu, tak není potřeba ji měnit. No. To je můj názor. Uvidíme, co tady budou psát. Tak počkej, já budu číst dál. Branislav Klein, za prvé černý surf, za druhé paneláž, vystříkat bílou veme tenko, bělo různě kruhovým pohybem a potom zlahka přestříkat kamuflážnou farbou. No, je to tady jako... Předváděl jsem to tady. Zrovna tady tenhle ten způsob jsem tady předváděl tisíckrát, ono to tisíckrát není, když ještě jsem 1000 streamů neměl, ale hodněkrát. Tady ten zrovna způsob, co ti psal, kdo to psal? Kudry? Braňo Klein. No. Tak a Kudry, před nástřikem se to taky zatím učím. Buď v hrany projet barvou jednou před nástřikem barvou interiéru, anebo projet ty hrany panou černou barvou a pak nástřik barvou. Rozumíš tomu? Kdybys něčemu nerozuměla, tak se ptej, já ti to zkusím třeba objasnit. No, ty děláš převážně 2,70, že jo? Jo. A ty 140. A no. Jak říkám, já je moc ráda rozdávám, ty slepený to, modely. To vím, že jsi to tady i říkala, že je daruješ. No, je to teda za ty roky dva znát samozřejmě a ono právě je dobrý to někdy takovou tu větší údržbu udělat, no. Já jsem totiž na videa, který jako ukazoval, nebo na YouTube videa, který ukazoval, jak to čistit, tak jsem se koukala někdy na začátku.
Jako u námých nebo ne, někde? Ne, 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 Na to bylo jiných. nějaký jako jiný a takhle jako do detailů detailně to nerozebírali. Nikdo takhle ne, jo? Nikdo takhle ne. Tak teď máš možnost tady teda a pak když si najdeš Kořínka, když využiješ seznam, ten seznam, tak ten to tady ukazoval ve svým druhým streamu. Už tady teda byl třikrát, teď nedávno byl po třetí. Ale zrovna v druhým ukazoval údržbu pistolí, no. A ten seznam je i super pro nový diváky. Modeláře, no. To je pravda. Já ti s ní udělám pokud možno novou. Koukám, ale to bude krásný. To sice bude na vzhled třeba nová, ale hlavně aby fungovala tak, jak má, no. Což už, jak byla ta triska, jak tadyhle byla trošičku, ona nebyla moc, ale trošku byla na konci vyhlá. Máš tam možná další. Kudry, pistole. A já teďka, protože oni mají sledovat před tou soutěží. Ten, kdo mám už 7 let a měnil jsem jen těsný. Teď mám novou Ivatu a jsem zvědavý, kolik vydrží bez přetěsnění. Ivata, no to je. Já jsem teďka chvíli vypl ten pohled na stůl, abyste sledovali Andrejku, jak vám si čte vaše rady. A hlavně se blíží soutěž, tak ono je to důležité teďka, že jo, před tou soutěží, ať jsme vidět. Jarda Osten, mám čínskou kopii Fengda, 130 kus na 4 roky a teď půl roku Adler 7770. Airbrush Center a pořád dobrý. To je a právě Martin Kořínek, jo? Airbrush Centrum, jsou na Kladně. Jo. To. Ty tam někde kousek bydlíš, ne? Já tam jezdím do práce kousek. Není z lepšího, než ho navštívit. Já mu řeknu, že jak jsi tady byla, že se chystáš na návštěvu a on ti řekne svý taky, jakoby k těm pistolím, no. Michal M. Já začal na Fendě a později jsem přešel na rodu Martina Kořínka HS Ultra a velká spokojenost. Jednou jsem si trysku ohl, tak jsem měnil a od té doby používám na jemné čištění trysky. Musím teda říct, že jako airbrush jsem si fakt jako pořídila v podstatě hned, jak jsem začala lepit. A no. To je tak super práce. Jo, a oni jsou modeláři třeba, kteří se vracejí i po, co mi píšou, třeba po 30, po 35 letech a byli zvyklí v té době jenom štěcovat, že jo, samozřejmě. A teďka, a to tam zrovna jeden psal, když se zmínila, že ji vyhodíš tu, co to bylo, Hanza? Hanza. Takže jo, chtěj si to zkusit, no. Samozřejmě, že je to úplně jiná práce, to bez sporu. Je to pak hlavně hezký. No je to úplně jiný, samozřejmě, že je to jiný než štětcem. Ale jsou borci, který jako fakt umějí štětcem, že to kolikrát nepoznáš, jo? Jako to bezesporu jsou. Petr Ladman, Andreo, mám to štěstí, že to mám k panu Martinovi 10 minut pěšky. Dala jsem si k němu pistole na oživení. To je úplně ideální. No vidíš, to je on Kladeňák, no, Petě Ladman. Ten je sklad na právě, já jsem se s ním i tam potkal. Kudry, dělala jsi někdy komplet letadlo jenom štětečkem bez airbrushe? Ne, nedělala. I na začátku to bylo asi moje úplně první letadlo, tak to byl Hellcat 144 od Eduardu. To jsi tady i měla, ne? Minule. To jsem tady i měla minule a to jsem neměla ještě airbrush, ale koupila jsem si spray. To bylo celý modrý, tak jsem stříkala modrou, ale ne, štětečkem jsem nedělala. Jo. Už se to rýsuje, zase teda na chvíli ukážu, co dělám. No, teď jsem jako očistil tělo, no a teď potřebujeme tu dášku samozřejmě toho na tu jehlu. A to tam takhle někdy brutálně prostě nanesu, pak mám tady tyhle ty čistící ty a musíme to celý protáhnout, no. Najít ten správný průměr, který tam vleze. Měl by vylít z druhé strany, no. Nechce se, no. Dáme menší. Hmm.
No ale. Tady jo, z téhle strany a potřebujeme to obou straně. Se podíváme, jestli to bude. No, je tam. Je tam něco. Trošku, ne moc, bývají horší teda případy, to hlavně u těch levnějších. Kompresor máš jaký? Fengdu. Fengdu. Ale neptej se jaký. Je, to ty jsou všechny stejný. S nádržkou dole, nebo jenom bez nádržky, takové, co se naplní vzduchem a chvíli ten kompresor mlčí. Jo, tohle to no. Jo, a pak zase, až potřebuje doplnit, tak se pne. Jo, jo. To jsou hrozný zvuky, co? To jsou hrozný zvuky, co? Jo, nedělám to teda, jako říkám, to se dělá fakt jednou za čas. Když fakt jako už hodně spozoruješ, co jsi spozorovala, že se chová ta pistole úplně jinak, než by měla, no. Vidíš to? Je tam, prostě je tam. Ale tak to je jako za tu dobu, říkám, to se stá, prostě to se stane, no. Máš tam něco? Ale já ti to ještě tak posunu. Ale tam možná něco? Tak, já nevím. No, povídej. Je skvělý to jako fakt jako vidět na vlastní oči, jak to jako někdo dělá, kdo s tím má zkušenost, jo? Protože já bych tady to jako nikdy se k té pistole nedovolila. No, jasně, no, tak teď jdem obráceně. Uh-huh. Já vidíš? Už ano, už to jde, vidíš to. Tak počkej. Tady Tomáš Mařík. Já mám 10 let Fengdu, akorát jsem měnil jehlu na trojku a teď mám Infinity. No, to Michal je. M, myslíš kompresor Voldemort? to je takový název. To je nějaký váš interní to tady zavedl Martin Kořínek, ten výraz. No. Hans 77. Airbrush vydrží dost, těsně míním po roce, jinak ahoj. Super, tak to je zase. To je Hans 77, tady ta přezdívka, to je ten modelář, jak jsme se bavili, no, už nevím, jak to vznikla ta debata před vysíláním, že dělá ty auta a motorky. Jo, já už vím, jak to vznikla ta debata. Já jsem nabídl tady Andrejce Red Bull, že mám tady od tebe kartony, nikdo se nepřihlásil z těch soutěží, že mám tady od tebe kartony Red Bullu, že vždycky přijedeš, Hans přijede, má sebou Red Bully, kartony Red Bullu, tak jsem tady právě, že ti nabízel Red Bulla, který jsi teda odmítla, tak přišla na tebe řeč vlastně. Jo, to je špinavý. No je. Hmm. Je, ale tak snad se nám to podaří zprovoznit, no. Tam jako největší, jako samozřejmě největší problém byl, že ta jehla byla ta trošku, jehla. No jasný. Tak. Ale ta jehla se dá koupit, ne? Všechno se dá koupit. Akorát tohle to budeš muset koupit teda, že Martin Kořínek nemá zrovna ve své nabídce, tam je pistole, ale MPM-ko. Jo. On má teda na všechny ty ostatní většinou, má i vaty, má ty HSK, ty Němce. Tam si vem tu pistoli z okna, to je teďka nová od HS firmy. Vidíš tady ta? Uh-huh. Zkusím vzít to, co jí říkáš, to je novinka na rok 24. To je pěkná. Hlavně si všimni, že ona nemá doraz, ale má tady polohy, kde máš napsaný. Jo. Primer, základní barva, base a pak tři polohy. A při každé poloze ti ta spouští jde. Jo, to je super. Jo. Jo? Hmm. To je teďka novinka na rok 24, ta se tady, to tady právě Martin testoval, Martin Kořínek. Tak, pinzety nějaké. Tak a teďka tady máme. Takovou čistící ještě jehlu na trysku. A musíme tu trysku. Máš tam nějaké odpovědi, když tak, jestli už někdo neodpovídá, řekni další tvoji otázku na modelaření, jo? Ať se dostane na všechno, co jsi přála od modelářů vědět.
Michal Miška Nosál. Když byla řeč o tom kompresoru, nezapomenout na údržbu. Vypouštění kondenzátu vlhkosti z filtru i na doby. A to, no vidíš, tak to nedělám. Tak. To bude muset taky to budu muset nějak to. To je pravda. A teď pardon, pojďme se podívat, jak jsem měl na odmočení tu trysku. Mm. Tak jsem mi teď vyndal. A já jenom ať to vidíš, co s ní leze? Dívej se. Ty jo. Žvíkačka. No tak to je jasný, no. Samozřejmě to za ty roky se není čemu divit, jo. A to ty používáš jenom jednu chemii. A přesto samozřejmě za ty roky. A to je jako, není to tvoje chyba, to prostě jednou za čas musíš udělat takovouhle údržbu té pistole. Já nevím, jestli oni to vidějí. Když tak mi směruji, jestli oni to vidějí, modelováři. Vidějí to na obrazovce? Já myslím, že jo, vidět to jde. Nespadly ti tam další nějaké odpovědi? Tak. Kudry, nebylo by lepšího hodit pistole do ultrazvuku a pak to dočistit? No, mě se většinou s tím ultrazvukem to podařilo, že to fakt jako vyčistilo. Že to vyčistilo, pokud to nemusel tak. Jenom jsem namazal vazelinkou na pistole jehlu a... Honza Křivoš, tu pistoli, co jsi testoval, tak už má MPM vyprodanou, no. A co ti mi chceš jako říct, Honzo? Ach jo, já to nebudu komentovat, protože on to asi tady okomentuje někdo za mě. Tak doskladnit, naskladnit. To jako oni, ano, on jim přijde, mi říkal právě David, že teď má přijít někdy snad v dubnu další kontejner, no tak tam asi zase budou další, no. Já si vzpomínám, to bylo někdy za covidu, tak nebyly lepidla. Fakt? Jsem scháněla lepidlo. Tak je možný, protože sem nešli ty, že jo, ty lodě, nebo já nevím, jak to bylo všechno bylo. Tak, teď bychom měli tu jehli, teda trysku vyčištěnou. No, bylo to tak, že některé věci jsem vůbec nemohly jít, no. Jo, tohle to je docela, dávat zpátky trysku, musíš přesně chytnout závit a opatrně jít. Tak ji dáš jednou přes závit, tak máš po pistoli. Honza Křivoš, no tím chci říct, že co pochválíš, tak to se hned vyprodá. Musíte být rychlí. Doufám, že mi zítra nikdo nevykoupí toho Tunana u Artura. Jo, že se tady o něm zmínila, že je v akci. Je v akci. Že je v akci, přesně. Tak, teď si ještě teda srovnáme tohle. Tady taky je. Tak nějaký čurbes tam je. Je tam čurbes, no. Já zase dám nás, aby jsi nohledy tebe, protože se blíží soutěž. Já dočistím tu pistoli. Vyzkoušíme ji, aby jsi odcházela s pocitem, že můžeš doma modelařit. Doufám teda, nechci to zakřiknout. Ale kdyby to bylo potřeba, tak potom tu jehlu... Koupím novou. No. To já ti pak aj od řeknu, jako jak to máš, s kým o tom mluvit tam na MPM-ku. Tak, máš tam další nějaký? Petr Ladman, je vidět, jaký přínos má Mílo vysílání na odbyt modelářských potřebných věcí. Já čekal na lepidlo na kabinky od AK 2 měsíce. Jo, bylo vyprodaný taky nějakou dobu, ne? Jan Greppel. Já mám doma Fengdu BD-130-03 a BD-180-02 a kompresor Fengda a S-186 a jsem pro ostatní v podstatě mučeník. To napsal hezky Honzo. Tak. No nádhera. No ještě není. Vyhráno. Ještě není vyhráno. Já už bych to teda nesestavila, já čekám na to, až to budeš sestavovat. Jo, to já sestavím, tak už jsem nějakých pár pistolí takhle jasný, rozebral. Sestavíš, ale jako...
dodělám pistoli a jdeme soutěžit. Hmm. Doporučuji vydržet. Schválně jsme neukazovali ještě, o co budete soutěžit. No, no, už bychom to měli za chvíli i ukázat a taky vědí, na co se mají těšit, že jo? No. Tak. Takže tohle dáme difuzor. Tak a ještě tady co? Ještě se podíváme tady na tohle. Hm. Tohle to byl průser, že to nešlo vůbec povolit. Michal M. Mílo, tak poraď dobrý kompresor a Martin nebude vědět, kam dřív skočit. No, kompresor má ty Adlery, tak ty jsou jako dobrý, tak jenom to je téměř všechno stejný, že jo, to je jedna, tam se není co, kde mění na těch pístových kompresorech samozřejmě. Tak ještě si dovolím teda i tady to pročistit samozřejmě tímhle, jestli tam nemáme bordýlák, tam až takový už není, no, to je jasný. Tak to je dobře. Akorát teda... Něco mi spadlo. Není to tvoje pistola? Jo, to je kus pistola. Máš ji? Mám. Super. Tak, když tak ještě, jestli nemáš tam nějaké odpovědi? Ne, to je jo. Vše. No tak klidně mezi tím, než já to sestavím a budem soutěžit, tak řekni další tvůj nějaký dotaz na modeláře. Bylo tam ještě něco nebo nebylo? Já nevím, ty jsi mi o tom myslím, i nějaký... Já myslím, že to je asi všechno. Jan Grepl, kromě vzdušníků jsou jednopístové v podstatě stejné. Jo, to jsem říkal. Tam není co, jakoby každý má na tom nějakou svoji značku, nálepku. Jo, jako, nevím, no to... Hlavně by zajímalo, jako kdy lepíte? Lepíte třeba, já nevím, o víkendu, že se na to sednete fakt, já nevím, třeba na dva dny o víkendu to dělám já, že to prostě si to rozdělám a lepím, nebo jestli lepíte spíš ve všední den? Tak ono je to, no já nebudu na to reagovat, ať schválně mě zajímá názory tady kolegu modelářů, no. To by mě zajímalo. Co protože já když začnu lepit, tak fakt lepím třeba jako 4 hodiny v kuse. Se člověk jako do toho dostane a ten všední den na to není moc čas, občas ani... Čas? No čas, tak víš co, jak já přijdu domů nakoupit, uvařit. Jasný, tak Tomáš, ty jsi žena, že jo, to všichni chápem, že musíš mít tady tyhle ty věci dělat, že jo. Ale hodinu to rozdělávat, to není úplně... No jasně. No krásný to bude. No nevím, teda to už vypadá, že to je, jo, to už je ten, škráblí. To už je ten chrom pryč, no, to už je pryč ten chrom, tady už s tím nic neudělám. Nevadí. Tak. Tak teď se musím koukat, jak to sestavuješ dohromady. Teď se to musí dostat tady do toho pístíku pod tou, no. Jak se tomu říká, víš, jak tam, jo, to je hadice, no. Jo. Akorát to trefit, no. Tak, máme to tam. To my jsme měli, teď to musíme tady zašroubit. Počkej, já ti to ještě namažu vazelinkou. Kde ji mám? Je to je pěkný. Ivaty. Ivaty. To je super. Jo, a tady mi píše můj muž, máš kompresor AS189A, děkuju. To bude fengda, no, podle mě, no. Libor, škoda, někdy je všichni den večer, někdy o víkendu, ale hlavně, když je čas a nálada, někdy je čas, ale není nálada, někdy nálada, ale není čas, jasně. To, tak to nemám lepší napsat. Michal M., lepím denně, když mám na to chuť, o víkendu stříkám, jasně. Jan Grepl, o víkendu i ve všední den dělám ve čtyřsměném provozu, tak po chvilkách, anebo podle nálady. Johnny Trubka, dělám 12-hodinové směny, takže lep,
spím, protože jenom hrustu myší. Jo, počkej, já ti to pohnu, kam to potřebuješ? Dobrý, už to vidím. Dobrý? Jo. Dobrý. Johnny Trubka, dělám 12 hodinu jasminy, takže lepím jen ve dny, kdy mám si den volno, takže jak říkáš, nebaví mě to vytáhnout na hodinu, jasně. Vždycky se zaseknu v hostinci u patláku minimálně na 3-4 hodiny, no. A Petr Ladman, lepím už od důchodu skoro každý den, hlavně dopoledne, ale musím mít denní světlo, u uměla jsem to nikdy nedokázala a modelařím od roku 1974, tyjovka, tak to je hodně hustý. Branislav Klein, no lepím ako sa dá, ale hlavně víkend na úro rodiny, mám hodně tolerantu, manželku a děti. Tak to je fajn. A děti taky lepěj? Dobrá otázka, Braňo. Braňo, děti taky lepěj, dceru, jestli máš je slepý. Jo, máme, já jsem na tom v Pardubici, byla moje jedna modelářka malá, Viktorie. Ježíš, to je super. Ta mi tam odchytla, no. Milan Bohnout, já odchytla. Mimochodem, oni mají tady přezdívku Mission Impossible, já jenom její tatínek mi psal o to tričko, no, já to nesmím, ježíš, ticho. Dobrý, nic jsem neřekl. Milan Vohnout, já o víkendu a ve dne není na den světlo. Michala Miška Nosá, lepím ve všední dny i o víkendu, odpoledne, večer i v noci. Někdy u toho odbíhám i do kuchyně vařit. A mám to místo hospody, ale na prachy to vychází dost podobně, no to je fakt. Viktor Miškovský, já dělám z domova, tak často lepím v pracovní době, tak je dobrý. No. To ty asi v práci, že by si tam dal do šuplíku nějaký broušeníčko. Jednou, když byl covid, tak jsme měli fakt jako dlouhý, že jsme byli v práci fakt třeba celý víkend. Ano. A jenom jsme jako hlídali pacienty, tak jsem se to jednou vzala, ale jako nešlo to. Zposlala jsem to jednou a práce lepit nemůžu. Jasný, no. To asi taky nevedu při mé práci Braňo, představit. No mám aj dceru, aj syna, bohužel nelepí. Zkušeli to, ale nelepě. No čekaj, tak třeba jak to pěkně čteš, ať se dívají. Tak, Ivo Ševčík, jelikož to manželce vadí, když lepím, tak jsem si dokonce měl s kolegy směny a lepím dopad, když je manželka v práci. Manželce to vadí, z jakého pohledu? Jako, že to smrdí, nebo z jakého? To by mě zajímalo, no, z jakého pohledu. Fakt, no. Že jí to vadí? A tak s dovolením za tebe dám kabel, nebo hadici spíš. Hadici. Tibor Konia. Celý týždeň mezi 21 až 00 víkendy jako rodinka dovolí hlavně děti, lebo vtedy lepí a oni. No tak to je super. Víš, to jsou rady, co? No. To je skvělý, že děti lepějí. No jasný. A myslím si, že jako, že to je opravdu jako dobrý i pro holky. Tak určitě. To je jako určitě, že jo. Jsou šikovný holky. Tak já to ukážu tady, teda, že jsme nějak se něco tady událo. Vrací. No, ty by to chtěl vyzkoušet ještě, že jo, ale až po soutěži. Až po soutěži. Tak, dobře. Počkej, tak nejdřív ukážeme, o co se soutěží? Jo. Tak já to tady hodím takhle. Počkej, ty to je škaredý, podíváme to pryč, ten papír. Tak. Máme tady tuto bojovku, kterou, jak vy jistě víte, tady i ukazoval, je to i z novinek David, chytrý z MPMK. Můžeš, ať tě nalákáme, co ať to vidějí. To je fakt pěkný. To mi tady nechala samozřejmě jako další stavnicu do soutěží. Minule si odnesl, už to nevím, kdo to byl, dvě krabičky s autem a s figurkama. Potom tady jako druhý byl Johnny Trubka, tomu jsem i přesto, že byl druhý a hlavně se pustil úplně fantasticky do modelaření. A ukazoval mi svoji progresy, tak jsem mu, a měl zájem o tu F15-ku. Takže jsem mu tu F15 i poslal. Takže od tohle, počkej, to ještě zmenším, takhle. Takže od tohle to budeme soutěžit. No. A teďka to teda samozřejmě pište asi do normálního chatu. Ne, asi nám tady, i když bylo by to možná lepší, ne? Ať píšou jenom... No, a ne, necháme to do chatu. Necháme to do chatu, ať je to spravedlivý. Necháme normálně takhle chat.
Teď to teda pište normálně ne do našich otázek a odpovědí, do té modré, to ne. Teď to pište normálně, jak jste zvyklí. Tady jde o rychlost samozřejmě. Ty to sleduj taky, já ti poprosím, jo, potom ty odpovědi. A já si tady připravím tušku a papír, kdo bude první. Klademe soutěžní otázku. Tak, co mám za pin? Co to je za letadlo? Teď ho máš schovaný. Teď je schovaný. Tak jo, takže ano, takže... A Michal Miška Nosal, Gripen, ano. Ty brdio, to byla rychlovka. Tak to bylo rychlý. To bylo rychlý, to jsem ani nečekal, že to bylo no, rychlý. Já tak to, super. Já jsem možná na to moc upozorňoval. No. Takže já si ho napíšu. Michal Miška Nosal. Tak gratulujeme. Michal. Krásný tank. Michal, já ukaž mu ho. Tak. Michale, gratulace. Potlesk. Já se tomu napíšu. Michal Miška Nosal. Miška. A poprosím tě po vysílání klidně do mailu mi pošli tvoji zásilkovnu, včetně telefonního čísla mailu, abych já ti to mohl poslat, jo? Kde ho máme? Jo, tady Nosa. A tady čtu Lukáš Jupa Katalina, tu mám taky Katalinu. Jako Katalinu? Já mám několik. Mám Spitfire, Katalinu, pak mám Lightinga. Ještě možná se nějaký vzpomenu. Ale to, trošku jsem to chtěla stížit, zase kdybych se vzala Katarínu, tak je to moc jednoduchý. Víš, takhle to taky bude jednoduchý. Ona se ti nevracela takhle zpátky, že? Mm-hmm. A trošku se aj zůstává. Hala. Ne, počkej, já to... Už. Jsem to neměl ještě teda natřít trošku tu vazelínku. Tak, máš ještě nějaký... Maty Valec, já věděl, že tam má letadlo, ale absolutně nepoznám, jaký. No, já jsem si právě myslel, že když to bude tak malinký, že to nebude tak jednoduchý. Že to nebude tak jednoduchý hned. Hned, že to nebude uhodnout tak rychle teda. Dáš to když tak na to? No, určitě. Krásně to zaostří, jak tam máš tu dlaň. No, pat. Já to ještě musím jednou očarovat, to tady nevidí. Takže... Tam ještě dám vazelinu na ten čublík. Trošku. Já tě dám zase zpátky a čti si, já tě dám, jo, takže pokračujte klidně na otázky tady k nám, nebo... No, dej tam ještě otázky. Tak, jsme tam. Mm-hmm. Ty už nemáš na modeláře žádné otázky? Hele, mám. Ještě mě napadla jedna otázka. Já teda takový ty starý modely, co se jako nesmí lepit, slepovat, tak já je jako slepuju. Jo. Já vím, akorát, ty nostalgický myslíš, jo? Akorát... Jsem se chtěla zeptat, já jsem teďka onedá lepila něco a na to nefungovalo jako vůbec žádný lepidlo a na to nefungovalo... Jak ne, nefungovalo? Vteřině nějak na to nefungoval, Herkules na to nefungoval, prostě ničím se to nedalo slepit. Tak jako, Herkules jsem vůbec plast, to jasný, to se nedá, jasně, ale potom ani to, ani, ty rozpouštědla přeci na plast, to muselo ještě, fungovat, ještě, ne? Ještě teda mi bylo doma poradino, že se mám rozpustit v acetonu nebo v čem rámeček. Tak to jsem jako neskoušela, ale jestli... V Toulenu, no. Hele, to... Branislav Klein, a máš zlepený i model Jas Gripen? Měla jsem, lepila jsem ho, akorát ten šel jako dárek. No, to jasně, to je. Jo, tady Ivo Ševčík, jelikož to manželce vadí, když lepím... Ne, počkat, to už jsme četli... Jan Grebl, já mám doma 5 dětí a zatím to zkoušel se mnou 3 nejmenší a bavilo je to. Hlavní stříkání barviček pistolkou, no jasně. No, teď už je to dobrý. Tak. Tady dám teda tohle. Vem si do ruky. Profouknem to teda pinerem vajechnácky. Počkej, já to tady ukážu.
Čekaj, to je hrozný ten flap, že je to? No dobrý, tak dáme ti tam trochu ty neruva jecháčky, ať si zvykne teda na tvůj. Mm-hmm. Čekaj, dám ti tady nějaký ten. Co je to? Tak, prům si to do ručičky. Mm-hmm. No, čekaj, já to dám ještě teda takhle. Já mi nespíš počkej, mrkneme si, jestli to nejde shaderem, ten, já nevím, jestli oni to uvidějí. Tady takhle to vidím rovně a takhle z vrchu. Víš, jak ona ta jehla, když byla trošku to, jestli to jde kolmo. To už jako... No, a bylo to, to je docela zásadní. Tak, tam máme, počkej, já ti tam dám nějaký teda barvové jecho, ať si to tady vyzkoušíš, počkej. Tak, tady máš náčiní, tak si to namíchej. No a... A já nemám, jo, počkej, ty používáš ten, co já, že, způsob. Ty kapičky. Jo, ještě i ten improver. Ano. A chceš to do nějaké lahvičky si nejdřív namíchat? Jo. Nebo to mícháš rovnou v kališku? Ne, teď to míchám v kališku, to nedělalo dobrotu. Takže to budeš míchat takhle, jo? V nějaké tady ode mě ti tady dám. No, děkuji. Akorát, No? Já dávám 1:1. Já dávám takhle 1:1 nejdřív tohle. Jo. A potom tohle 1:1 barvě. To mi přišlo, že je pak strašně tekutý. No, ne, jo? Spousta modelářů si to opravilo, jo? Nevyhovovala jim to, ten můj jakoby recept. Můžu, to je jedno, jakou. Jakoukoliv, no. Uh-huh. Takže si to udělali schválně, ať vidí jej, jak to děláš ty, to, že každý má. Tak říkej jim to. Takže... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Mm-hmm. Já ti protřepu zatím. Mm-hmm. Ten paint shaker znáš? Na míchání barev? Jo, to jsem, no. Jsem ti ukazoval, jo. Bylo už, to jsem měl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže dáváš to 1:1 jak já, tyhle ty dvě, jo? 10 ředidla, 10 improveru, jo? A pak? A teď dám 20 tamen toho. Aha, tak už jdem na to. I když, abych se přiznala, tohle to jsem v podstatě... To teďka dělám jako nově, že to... Chceš to že z vrchu strčit až úplně. Teďka s tímhle poměrem to začala dělat až teď někdy nedávno. No teďka nedávno. Takže ten můj des, teď, že bys dala desinek, já, to se ti zdálo moc hustý, jo? 1, 2, 3, 4. No to je dobrý, tak uvidíme výsledek. Já to míchám tady tímhle, počkej, já to mám tady. Tak uvidíme. Tak, můžeš? Jo, to jsem si taky koupal, to je super. Jo, ten tam jácký, výchátko tam jácký, ok. Tak, já ti tady dám nějakou zkuševní. Něco zkuševního klidně tady. Už tam nějakou zkušení hodně věcí. Když si to profoukni všechno pěkně, jestli to vůbec bude fungovat ta pistol, že jo. Mhm. Ukaž, že to viděj. Já to dám tady. Jo. Mhm. Tak, super. To je jak učit orly lítat, tyjo, vám ukazovat, jak používám. Vždycky odstříkávám. Ježiš, tak to je paráda. Funguje? Mm. Tak dobrý, tak můžeme to jít, co to nám tady ukáž. No, je to nějaký vodový. Jo, počkej, no, protože ty jsi tam dala, ano, je tam normálně víc ředidla, že jo. Hm? Ale ty jste asi, předpokládám, že ty jsi tak už stříkala, ne, doma. Já jsem teďka fakt zkoušela poprvý. Jako, a kde jsi to vyzkoušela, na který modelu? Na tom Vigenovi. Na tom Vigenovi, jo. Ale jenom, počkej, já se schválně podívám. Ona ta pistola totiž tam bude asi stejná s tou. Zdá se mi, že to, vidíš, nedělá vůbec to, takhle ti to nedělá, ne, normálně, když byla normální.
měla vydělat trošku víc linku. Víc linku. No. To bude tím právě, víš. Nejspíš právě tou jeho už. No, je to tak. Ona totiž, tady to vidíte, ona ta jehla cvakla podle mě i trysku. Trochu. Vidíš? Jo. Neudělám, nejsem schopný udělat linku. Takže potom po vysílání já ti řeknu, co objednat. Jo. Vidíte to, co to dělá, jo? Tohle to je jasný důkaz toho, že i když jsem narovnal tu jehlu, se snažil, tak už ta tryska už musela být taky. No, takže jsem ti sice jako rozchodil, že se všechno jde, spouštět jde, ale bohužel ta jehla byla malinko zohnutá, takže hlavní je to, že je funkční, jenom vyměníš jehlu s tryskou. Dobře. A bude to v pohodě. Tak podej mi tu nádobu, počkej, já si vemu tu nádobu, já to tam vystříkám, ještě ti ji vyčistím. A ty ses na něco ptala, já nevím teďka, počkej, jestli... Kudry, nebyl ten model moc zakonzervovaný, když nešel lepit, tak mohlo na něm být moc separátoru. Já model myju před lepením, ale patlák bude bez mytí, abych to nerozbaloval. Dobře, já to zkusím umýt. Michal M. 144 letadla jsou super od Akademy a další dělá pěkný Sweet nebo Mark Plus a Brengun Heuler, ten je od nás ze Štatu. Edo, máš pro Andrika Bolo vybrojobiných několik stavnic so špatného granulátu, například některé stavnice od Trumpeteru. No, já si nepamatuju, co to bylo za stavebnici. Určitě nebo stříkám šaty. Jan Grepl, z toho, co šlo vidět přes kameru, tak to kolmo šlo. To jo, to takhle to ředidlo, jestli myslíš to ředidlo, než když jsme to profukovali, tak to jo, ale pak když vlastně jsme dali to, co jsi viděl tu barvu, co to, tam se natrhla i tryska, podle mě tím jak byla ta... Hele, ale jak říkám, je to moje první... problém. Bylo v podstatě jakoby druhé pistole. Stříká fakt dlouho, tak jako já chápu, že to má nějakou, jste vám, no, vám to vydrží roky. Takhle, dobře, jasně, to každému se stalo někdy, že si nějak nechtěně zohlil jehlu a to je průse. Buď to většinou to nenarovnáš, ani to není moc dobrý, jo? Já jsem se snažil, ona nebyla moc, já jsem se to snažil a ona podle mě, ta jehla je v pohodě, dá se říct nějakým způsobem, ale spíš tam je teď už problém v té trysce. Ona je kousnutá, jakoby, kdybych to fakt vzal pod mikroskop, tak by to tam bylo vidět, takže to bude problém už teďka s tryskou, no. Takže když už by se měla to, tak bych rovnou už objednal i jehlu. Dobře. Víš, protože já ti pak řeknu přímo na stránkách jejich, kde to objednáš, nebo si můžeš proto i do... Já jdu zítra lepit, já si jedu ráno koupit novou pistou. Jo, takhle. No, tak u Artura, on to tady říkal právě, David Chytrý minulý týden, před týdnem, před tebou, že oni to, co mají vlastně v nabídce, tak i nějak Artur od nich bere, takže oni tam jako pistole nějaký možná mají, pokud teda nejsou, já to dám zpátky tam do držáku, ale pokud tady Honza Křivoš psal, že nejsou nikde, tak můžeme se domluvit, dáme si tam srát, a ti když to poradím. Jo. Jo? Až potom probereme, teda skončíme. Tak, co tam, píšou tam něco ještě tobě? Jo. Honza Křivoš, možnost nalepení neslepitelných modelů podle Juraje Habláka. Bezva. A je tam odkaz, který. Jo? Jo. Aha, tak super. Teď jsme v otázkách? Nejsme. Nebo jsme? Jo, jsme v otázkách a odpovědích, super. Takže si klidně čti dál, já si tady ještě nachystám, kolik máme čas. 22.14. To už jsme tak, jo. No, tak to už neukážu. Ale jo, aspoň kousek načnu. Tak, ty jsi chtěla, já jsem ti to slíbil, že to teda, a to bych nebylo ode mě moc to, že ti ukážu jeden způsob, mám to teda i na svým kanále v sekci videí, krátký video, asi 9-minutový, 8-minutový, barvení, nebo ježišmarja, barvení. Maskování kabin pomocí parafilmu.
Některý modeláři už to znají, teď v Pardubicích jsem to měl sebou, tady to klubo, menší se nedalo koupit tehda, jo, je to z laboratorních potřeb. A je to, ty se stala, nebo ne, nevěděla s odsogou, ale vidíš, na co to je? Na zavařeniny, a laboratoře různý ty svoje ty. Jo, ono to přesto přetáhneš vlastně a ten nejde tam vzduch. Jo, jo. No a já s tím občas obmaskuju i kabiny a ukážu ti postup. Počkej, dám ti tady nůžky. Jo, super. Ukážu na svůj kousek, abys měla představu, pak ti samozřejmě rovnou ti tady ustřihnu s sebou domů. Takže i modeláři někteří v Pardubicích si šli ke mě k autu, já jsem měl v kufru. Tak se ti věnuju potom, jo, a teďka takhle si teda ustřihnu, řekněme. Zásada tam teda je už hned první, kterou musíš fakt udělat, to ne, že by to byl můj výmysl, ale jako jednou vrstvou mi to nefungovalo. Samozřejmě tu kabinu musíš odstřihnout a začistit. Mm-hmm. A to tam vůbec rámy vidět, abych to tady... No, moc nejsou. Já teď nevím, jak to je, jestli to nejsou, oni nejsou někdy, nejsou moc kvalitní. Tady trošku. Tady trošku je, tak dobře, tak jdeme. Nejsou tam, na to druhé, na tom hlavním překrytu nejsou vůbec vidět teda rámy. Teď jsem si všimnul. No, otázka je, museli bychom se podívat, jak vůbec tam ten, ty rámy vypadaly. Máš tady tu krabici? Jo. Které to je? Ne, to je. Jo, to je hajo, jo, si her, ne? Možná tady stačí jenom. Jo, tak tady není žádný rámování na tom. Jenom tady, a to pak navazuje na ten zadek. Ty brdě, já to vůbec nevidím, jak to tam je. Jo, ten zadek je trochu, a to tady nemají vůbec názorněný. Podle toho, jak tady koukám, tak tahle část je, tahle by měla být zarámovaná, že jo, a to tady vůbec není, to tady vůbec nemají znázorněný, Italka, stále jako firma na té, na tom, vůbec tady ten rám není vidět. Tohle tady to je, okay. Tohle zlodal? No, jasně. To, ale nemáme to, jo, podle, to nemá, nemám to jo, podle čeho udělat. Jo. To je jako docela průšvih. No a dobře, tak to ukážeme aspoň teda na této části kousek. Já to většinou vždycky dám kousek, radši od toho, pak to začistím. To ti potáhám takhle. Tak, Jan Greppel. No, ale teď je vyčištěná, tak teď to bude jiná. No, jasně. No, ale musí se tam... Myslí o tu pistoli, jo? No, ale musí se tam ta poušel ta... A tak, jak říkám, pro mě je to taková radost, že a ta pistole je zásadní, že? No, to určitě je. Problém koupit si novou. Jan K. zdraví. Manžel stavit neskoušel, ale dostal jsem od něj jako mnoho modelů. No vidíš, to je super. Jan Greppel. Jehla se ohne, raz, dva, to se stává často. No, jak mám přece za... Honza Křivoš. Trysku a jehlu pro Andrejinu pistoli bohužel na MPM shopu momentálně nemají. Takže nová pistole. Takže nová pistole, no. Honzo, děkuji, že se spodíval rovnou. Čeknul si e-shop. Tak, jdeme to ukázat. Takhle to udělám. Já si to teda, víš, to je malý díl, ale já to dobře. Já to dávám na dvakrát, jo? Mm-hmm. Takhle na dvakrát. Teď to musíš přes to jakoby přetáhnout, jo? Nejdřív to musíš teda takhle trošilinku, ne moc, jakoby zvláčnit, mm-hmm. aby to bylo jakoby přetáhnutelný. Takhle mezi prstama. Jo. No a pak to takhle přesto přetáhneš a pořádně vypneš. A ta výhoda v tomhle tom spočívá v tom, že to je průhledný, že ty rámy vidíš. Jo, jasně. Pak to ještě musíš samozřejmě udusat prstem. A obstřihnout teďka nůžkama. No je fakt, že občas se mi stalo, že když to člověk dělal maskovací pásku, tak to zateklo pot. No někdy se to stává, no, to je jasný. Musíš to být pořádně... A tohle je lepší, jo, v tom místu. No, jako taky to ne, možná někde poteče, ale to se stává i to, no, jak říkáš, i normálně
Musíš to pořádně prostě párátkem, pořádně. Pořádně to musíš tu maskovací pásku, nebo pak i ty masky, kdybys měla originál, tak je musíš samozřejmě pořádně přitlačit, po případě párátkem si pomoct. Muž píše, stavil jsem RCčka, nelepil jsem. No jo, vlastně. Jo, RCčka je něco jiného, no, to je jasný. Takhle to odstřihnu. No a potom samozřejmě si musím vzít teda... Vidíš ty rámy? Jo. Vidíš je, jo? Mhm. No a pak je to už potom o tom, že to musíš ostrým, opravdu ostrým skalpelem. Ideální čerstvě. No, jasně. Jak abych měl představu. Neříznout se do prstu předtím. Jo, jo, je to tak. Že oni stejně ty rámy moc vidět. Mm. Teda oni takhle, ta stavebnice nemá je moc kvalitní. No ale dobře, já si zkusím vzít teda pomocný oči. Já si aspoň ti to ukážu kousek. Najdeš tu, hlavně tady ti to leze už, to je právě blbý, že někdy to musíš, jak to leze z druhé strany, jo, tak to radši, jo. To pak klame jakoby, míš. Odstřihnu klíč toho vnitřku nejlépe. Tak, teď by to mělo být v pohodě. Když už to ukazuju, tak viděj to, už tak mi to kontroluji. Teď je to perfektní. No a jedeš, prostě, já zkusím, jestli to je vidět, takhle, počkej, je to vůbec ostrý, taky žádná sláva teda, ale mělo by to být v podstatě, že jedeš, já tu, no celá finta je vlastně v tom, že přes ten parafilm to vidíš, no. A to mi teda přijde jako mnohem lepší než ta maskovací páska. Ta se teda jako blbě takhle dělá. Spousta lidí si to na to dá, těma párátkama v těch rozhách to, a pak si pod to podsvítí mobil. Aha, jo? Taky dobrý. Taky dobrý tip. Že to vidíš, jak to máš podsvícený tu pásku. Víš? Koukáš, jo? Kam, koukám, že, koukám, že, to, koukám, že jedu potom rám, před kolem toho rámování. No a pak samozřejmě dostáváš pryč tohle, že jo? Jo. Vidíš? Jo, už to jde. Někdy se ti to v tom rohu to, tak vemeš, jako, když to dáváš pryč, je to tam je třeba, buď se vrátím zpátky, znovu to nařiznu. A nebo když se mi to stane, tak to jde krásně párátkem potom do toho rohu zase to, co už tam má zůstat, vrátit, jo. Chce to trošku se naučit, jo, tak i když to člověk dělá poprvé, tak samozřejmě, a hlavně já teda ten nůž už jako, já ti to chci jenom ukázat, jak to vypadá sundaný pryč. Že tam uvidíš jenom ten, co má přijít zabarvit, nabarvit. To vyzkouším. Určitě. Ono to uděláš si jednu, dvě ty kabinky, může ti to vyhovovat. Ale předtím si zjistíme, jestli to náhodou neprodávají, o tom ví už. Jo, to jo, to bezesporu. Prodávají na většinu, troufám si říct, na většinu letadel už se dneska masky dělají. Jsem vlastně nařezával. Tady vidíš, a už je to pryč. Pinzetou pryč. Jako jsme tady měli pinzety. Já. Vidíš? Jo, super. No, tam teda dál ještě nejsme, ale aspoň tady vidíš, že už jo. Je to pryč, takže tady už můžeš stříkat. To celý zarámuješ, pak si to přilepíš. Jo, musíš to nastříkat nejdřív interiérovou barvou, ta, co je vevnitř interiéru, většinou to vždycky tak je, že ty rámy zevnitř jsou v té barvě toho interiéru, a potom to přilepit třeba na model, už to máš nastříkat, nebo to přilepit na model, a pak, já to většinou stříkám bokem, než to přilepím tou interiérovkou. Jo. Jo, a potom to přilepit na model, pak už dáváš tu barvu vrchní, co má na tom být.
Je to snad vidět, že to, tady jsem to celý už oddělal pryč, tady jsem to oddělal. Takže... Vidíš? Jo. To tam z tohle musí jít pryč, ale tady jsem neřezal, tak bacha. Musíš si to většinou už všude obět. Mhm. Bych se to... Mám práci na zítra. No. Děkuju. Super. Parafilm jsem dal, takže jsem ti to ukázal. Parafilm jsem ti, jo, ten jsem ti dal. Mám. Máš, jo. Teda jsem dal. Tohle to dáme teda. Zem, jestli jsem dal. Ukážem se, jo. No, máme tady nějaký závěrečný renomé pro Andrejku. To jsou taky vezmu. Jo, to si vem, pro boha, to bych byl pruser. Tak, jestli ještě něco, když tak otázky odpovědí, tak už půjdeme zpátky do chatu. Jela se ohne raz, dva, to se stává často. Já jsem to říkal, stavěl jsem RC, jo. Dobrý, tak jdeme se loučit. Jdeme zpátky do chatu. Tak, jsme tam. No, jak jsi to tady užila dneska? Super to bylo. Jak jste si to užili vy? Doufám, že taky. To je vždycky fajn takhle potkat kamarády, který dělají to samý. A ty přijdeš zas? No, to... Z toho dáme nějaký. Bude čas. Patlák. Vlastně bude patlák. Bude patlák, no a pak... A doufám, že jsem taky pozveš nějakou jinou holku. Tak kdybych ji měl jako modelářku, tak samozřejmě já bych byl jedině rád, to je jasný. Tak holky, jestli se díváte. Tak. Přesně tak, já jsem ještě zapomněl na jednu věc, to musím teda ještě samozřejmě, jsem slíbil, počkej, to máme tady. V Pardubicích mě jeden modelář zastavil, že se na mě dívá a jestli bych mu ve vysílání právě neukázal pozvánku na akci, na další výstavu a soutěž. Takže já jsem to měl tady někde i poznačený, ne o koho jde, je to akce Nová Paka Milan Brendl. Milane, zdravíme tě. A to, co jsem ti slíbil, samozřejmě plním. Tady to je ta pozvánka. Takhle to má být. No, novopatský patlák. Jo, tady to vidíte. To už je kolikátej? 23. ročník. Tyjo. Koná se 4. května. Jo, no sice jako jasně, to ještě... Nějakou dobu, ještě do té doby je samozřejmě spousta dalších akcí, ale já vám to tady takhle občas, líbil se mu to Milanovi, že vám to tady občas takhle vždycky připomenu, jo? Takže novopatský šutrák, ne patlák, já jsem řekl možná patlák, no, takže šutrák. No, takže to by bylo pro dnešek vše, my vám děkujeme, že jste tady s náma byli. Bylo to super, dík. Andrejka zase bude na teda, nejdřív ji uvidíte na patláku. No, a já si něco slepnu, si něco sem přinesu. A potom se mě sem, jasně, něco přinese. A to se těšíme, protože za těch 5 měsíců, jako tam zase toho přibylo, no. Jo, to se musí zpracovávat. Tak, tam je spousta typů, ale nevím, jestli je všechny dělají. Nevím, jestli oni ti tady se s tobou neloučí, možná, počkej. Jestli se chcete loučit přímo, tak možná to dali do otázek a odpovědí. Udíváme se? Ne. No. Ty, bude to teďka to tady ještě tady ono je. To naskákává. Jo, aha, už to chápu. Tak ty už tady už jsme zodpověděli. Já jsem mi zapomněl mazat, no. To je to, že ještě počkáme chvíli. Jestli tady fakt něco na tebe není, než se rozloučíme úplně. To všechno už bylo, jo. Já to musím mazat. Běžně, já jsem tady měl čas mazat, ale to jde smazat, to, na co už odpovíme, no. Tady koukám, že někdo odpovídal na tu soutěž. To byla soutěž. No. Teď už to bude někde. Tady. Vyčka. No. To bylo super. No, tak jo. Tak já vás, jak to teďka bude, jo, v úterý speciál není, protože ho dělám teďka už jenom jednou za 14 dní, tady máš už loučení, takže se loučí, děkuji Mílo, hlavně poděkujte tady Andrejce, super večer, už tady, jo, už to tady lítá. Skvělý. Tak opět díky vám, Andrej, sice spíše výjimka, ale víc tak
víc takových děvčat. Píše Pepa, to píše dobře, ano, víc takových děvčat. A ona sem chodí nějaká Slovenka, tuším. Martina, teď nevím jak. A mi taky říkal kamarád na Twitteru dneska, že taky mají v klubu nějaký holky. Jo, no tak to bych chtěl, tak to nějak zkus. Já mu řeknu, no. Jo, to by bylo super. Já myslím, že jsem ho tady viděla. Na začátku. Jo, byl tady. No, já nevím, jestli jsem ti to ukazoval, tak když už teda o tom mluvíme. Nevím teď, kde to bylo, počkej, já se. Jo, už vím, kde to bylo v Dálostech. Tady. Takhle si mě odchytla modelářka mladá Viktorie, Vikča. Mm. A chtěla se mnou. A tady ten růžový tank, co jde vidět. No. To je její, to stavěla ona. To je hezký. Takže takhle jsme se tam spolu blízkli. Takže modelářky, hlaste se na ať můžete jít sem do vysílání. To by bylo super. Myslím, že tam přeci v tohle necháte Andrejku, no Andrejku samotnou. Tady jenom já, další no, holky. Díky za večer, držím palce na patláku. Velké a pěkný víkend. Jo, bude vím modelářský víkend. Já ti teda zítra pomůžu nějakou tu pistoli, jo? Jo, dobře. U toho Artura. Všem dobrou noc lidi, vela zdaru obom, byl to fajn večer, díky všem dobrou noc, díky za super stream, tak dobrou, děkuji za milou páteční společnost, parádní stream, pohodlný. Modeláři jste, jo, jasný, díky za super večer, děkuji, smějte všichni, hlavně dáma ve studiu, oh. Je to ta výjimka, co potvrzuje. Jo, výjimka, co potvrzuje pravidlo. Díky za parádní stream. Já jsem momentálně na noční i přes víkend, tak vám Leo, no to jasný. Díky za večer super bolo a byla zlepený Švédou. Se jaký přinesu. Děkujem holky a kluci, dobrou noc. A co tady ještě máme? To je můj muž. Já tak, už jdu domů. Už jde domů. Už jí budete mít za chvíli doma. Super, díky. No tak jo, tak smějte jo. Fajn. A vlastně až příští pátek a tam bude, já to ještě jenom rychlosti řeknu, příští pátek. Petr Matoušek dělá, vyrábí stromečky do diorama, vlastní výrobu má, různý doplňky k dioramatům a takhle, takže ten tady bude za týden, přesně za týden. Teď úterý speciál není, byl tohle, takže není. A v pátek Petr Matoušek se na vás těší a bude vám to tady předvádět, jak se to dělá. Super. Bylo to moc fajn. Díky moc a dobrou noc, hezký víkend všem. Dobrou.